Ahoj, vítám vás u nového podcastu a dneska pojedeme o Barceloně. Klasické vás zdraví úderná dvojice Velko a Práža, ahoj. Ahoj, ahoj. A máme tady i dva barcelonský hosty, jeden je Mich Lengle ahoj. <laughs> ahoj. A druhý je náš, náš ajťák Honza, ahoj. Čau. <laughs> Honza Bradway, z Salta. Honza Braidwaite Salta, takzvaný šéf IT oddělení. jsem vás chtěl pozdravit dánsky, ale Práža to posral, takže máte smůlu. Mm, sakra, já se omlouvám. No, Vilko, pojď nám říct, co budeme s Lengletem a Sajťákem probírat. Tak v tak v krátkosti si pozreme nějaké novinky, co týká Barcelony a té finanční situaci, ale tam vlastně okay, no. je toho až tak veľa. Dělá nějaké zhodnotenie sezóny klasické, možno nějaké nákupy, prestupy, Kumanová budoucnost, která je velmi nejistá, a možno už v útorok ani nebude manažérom. Dále, za čo by sme ho chválili, za čo môžeme o neho kritizovať, něco o formácii, aké sa hrajú, Messi klasický, to tam musí proste byť. Ďalej tu máme nejaké veľké výpredaje v ktoré ohlásil už aj Laporta, aj Griezmann a ešte možno nejakí hráči pre toho, ako zvýši čas. Takže asi nejako takto. Začneme teda tým Laportom, ktorý ako vieme je prezidentom, mali sme o tom podcast s Honzom. No a taká posledná informácia je tá, že Barcelona musela v dosledku tej finančnej situácie požiadať o úver vo výške 500 miliónov eur na refinancovanie časti toho dlhu, ktorý má. To vlastne priniesol nejaký, opäť nejaký katalánský denník, ešte to nejako potvrdené nie je, ale asi áno. Honza, čo týka tej finančnej situácie, Barca Corporate sa nepredala, Superliga padla, tam sa rátalo s nejakými 350 miliónami, nejaké Máš novinky, co týká té finanční situace, že ako je na tom Barcelona, vykryje to, nevykryje to? Já mám novinky, asi stejný jako máš ty, ohledně mm -hmm. té půjčky 500 milionů eur, která bych podotknul, je zase od Goldman Sachs, což podle mě bude v budoucnu možná trochu problém, protože už se ta předchozí půjčka od Goldman Sachs, Sachs kritizovala s tím, že to je půjčka, který není úplně jasný, jaký bude úrok, jaký z toho budou plynout pro Barcelonu důsledky v budoucnu, protože to, že si Barcelona takovou půjčku v minulosti vzala údajně podle odborníků, mělo znamenat to, že ta její situace je natolik špatná, že si nemůže počít od nějaký normálnější instituce, když to takhle řeknu. Samozřejmě teda Goldman Sachs nemůžu nějak kritizovat, protože tady tomu ani nerozumím, je to prostě investiční banka, ale spekuluje se právě o tom, že tam ty závazky budou ze strany Barcelony vůči Goldman Sachs hodně velký a vzhledem k tomu, že tu předchozí půjčku měl Bartomeu používat na to, aby platil z toho hráče, financoval z toho nějaký přestupy, tak si myslím, že tady tím se Barcelona ještě víc vůči Goldman zavázala a že z toho určitě v budoucnu něco plynout bude a že o tom ještě uslyšíme. Nicméně, jak se říkal, to, že spadla Superliga, ještě se nepodařilo prodat Barca Corporate. Myslím si, že tady to je úplně logické řešení. Jako jestliže Barceloně nikdo jiný nepůjčí, nebo jestliže Laporta a jeho vedení nemají tu vyjednávací sílu, aby získali tu půjčku nikde jinde, pak je tady to samozřejmě logický krok. Další, ale důležitá věc, co bych tady u toho ještě zmínil, že to je ten mechanismus dluhu na dluh. Že Barcelona tady vlastně odsunula ty svoje, ty svoje závazky. Vlastně ty, ty problémy jenom odsunula, dá se říct tady tím. Je, nevím zase, jaký tam budou úroky, ale to, že splácíte dluh dluhem, to si myslím, že je obecně špatně. Ovšem tady z toho nechci vinit Laportu, Laporta tady udělal, udělal, tak nějak maximum toho, co on udělat mohl a tady to bylo takový, si myslím, jediný logický řešení pro všechny. Pokud se nepodařilo prostě u těch, u těch stran, kterým Barcelona nadlužila, myslím, ten krátkodobý dluh, jako byly nějaký ty jiný kluby, jako byly nějaké ty španělské instituce, potom samozřejmě nezbývala jiná možnost. Mm, je ja to mám nejaké, také od nejakého zamestnanca klubu, ktorý vlastně povedal, že tento úver upokojí a stabilizuje klub. Pokojný můžeme být v tejto aj v budúcej sezóne. Do úvahy sme vzali najhorší scenár, podľa ktorého by sa fanúšikovia neobjavili na štadiónoch počas celej nasledujúcej sezóny. Dokonce aj v tomto prípade budeme môcť byť pokojní. To vlastně povedal nějaký zamestnanec klubu. Je to samozrejme nějaké iba novinárske vyjadrenie nejakého, že zo štruktúr klubu, nikto ani nikto to vlastně povedal. Čiže ta pôžička zdá sa, že upokojí situáciu, ale ako si povedal, je to prostě chyba oddělení problémů, ale na druhou stranu ty krátkodobé závěsky toho klubu se vlastně oddělily, čo je vlastně super, protože víme, že ty krátkodobé závesky klubu byly obrovské, víme, že prostě zaměstnanci nemali platy a, a podobně. Jinak, co týká toho Goldman Sachs, tam je zajímavé to, že na to Espai Barsa, čo je vlastně to vý, toho akože areálu a tak, má jich nakonec až miliarda, tiež od nich. Teraz se to vlastně berie 500 milionů zase od nich, čiže nemyslí si, že tam môže byť potom tom nějakom dodom horizonti, že ten Goldman Sachs tam může mít obrovský vplyv, protože reálně bude mu Barsa dložit jakože miliardu a půl. to je to, o čem jsem mluvil. Já jsem to předtím teda zapomněl zmínit, takže děkuju za doplnění, že Goldman Sachs měl původně financovat právě SPI Barsa s tím, jak to navrhli ještě Bartomeu, což bylo původně myslím si něco přes 600 milionů nebo 600 milionů kolem 600 milionů prostě v roce 2014 to takhle bylo schválené v referendu. A o tom v roce 2020 už přišlo navýšení tady toho odhadu na 800 milionů, s tím, že se objevilo zároveň jméno Goldman Sachs jako ty investiční společnosti. No a vzhledem k tomu, že už výrazný dluh vůči Goldman Sachs Barcelona má. A navíc tady tu investici ani nevyužívala tak, jak ji využívat měla. A teď, on, když ten duch ještě navýší, tak přesně, jak jsme už říkali oba, to podle mě bude v budoucnu znamenat, že se Goldman Sachs bude zmiňovat v souvislosti s Barcelonou a nebude to, nebudou to úplně jako pozitivní zprávy. Určitě ten vliv Goldman Sachs se do struktury klubu promítne. Určitě ano, protože prostě když někdo ti dlží, když ty někomu dlžíš miliardu a pol, tak to už jsou velké uh, prachy. Uh, sako otázka na teba, že ako ty vnímáš tuto finanční situaci? Vím, že prostě Honza má to naštrované ty detaily, ale ty jako taký fanoušci, který se viac zaujíma o tu športovú stránku, že ako to vnímáš tu finanční situaci Bartomeu a a možná i toho nového prezidenta klubu? Hmm, hele, tak ty problémy jsou asi tak velký, že Laporta to podle mě bude mít jako těžký vyřešit nějakým jako normálním způsobem. Tudíž mě to znepokojuje z toho pohledu, že ty čísla, o kterých se bavíme, už jsou jako fakt to, co se tady zmínil, miliarda a půl eur, to už se prostě ani pomalu jako vidět nedá normálním způsobem, nebo minimálně to bude trvat fakt roky. Takže. Tady z toho pohledu mě to znepokoje, na druhou stranu Barcelona není jediný klub, který má jako dluhy těch klubů, je po Evropě docela dost. Takže je otázka, jak se z toho vůbec jako dostat. No. A myslím si, že Laporta to bude mít e, těžký, protože po Bartomeuovi podle mě dluhy nejsou jediný problém, který tam přebral. Mm -hmm. Já jenom, můžu to jes, to jestli já můžu, s... vylko. Okay, cool. já jsem to nechtěl začít tím, že bych byl rovnou skeptický vůči Laportovi, to, to vůbec ne, protože ta jeho situace je opravdu jak jsem říkal v minulém podcastu, možná nejtěžší situace, do jaký kdy prezident Barcony nastupoval, aspoň z toho ekonomického hlediska. A není se teda čemu divit. Na druhou stranu zase se nedivím tomu, co přívrženci fonta nebo sám fond říkali o tom Laportově plánu ten dluh snižovat. A tady to je právě věc, která víme všichni, že není ideální, ale už jako nemůžeme úplně posoudit jestli tam vůbec byla jiná možnost. Já si, já si, myslím, že asi jo, že tady právě o tom fond mluvil, i když ne úplně konkrétně, ale to, to už je teď nedno, prostě prezidentem je Laporta a uvidíme až za těch pár let, jak se z toho dokáže vymanit, protože, jak říkal Isako, tady to, to číslo je prostě brutální. Čili tohle to bude opravdu běh na dlouhou tráť, <laughs> myslím si, že jestli si s tím má poradit sám Laporta, že bude potřebovat k tomu ještě další mandát, aby se z toho nějak mimotal. Samozřejmě spoléhajme na to, pojďme, že, pojď. že korona co nejdřív skončí a že se vrátí ty fanoušci na stadion a z toho budou pramenit i nějaký ty další příjmy. Ale zase potřeba si uvědomit, že Messi možná už hrál poslední sezónu, možná bude hrát příští sezónu poslední a jakmile odejdeme si, tak odejdou i výrazný marketingový příjmy, což bude, si myslím, zase obrovská rána do toho už za, nějakého zaběhnutého fungování klubu. Takže snažit se potom umořit 1,5 miliardy, což je dluh, ale jenom vůči jediné společnosti. To, to není celý dluh Barcelony, že jo? To, jo to bude, si myslím, strašně těžký a opravdu to nedovedu si představit, že by se tady z toho sám laporta během toho svého stávajícího mandátu dokázal vymanit. Já ja vám tak doplním, že vyšli před pár dňami zprávy o tom, že už Barcelona opět požádala nějakých zamestnanců, aby si prostě znížili platy. Samozřejmě není je to nějako potvrděné, ale už spekulace se tam množia. Ako jsem už tak povedal, že Barca ztratila velké peniaze na Superligu, protože oni s tými možno penězmi nějak už rátali v tom rozpočti, ťažko povedať. Každopádně, Sako, jaký ty máš názor na tento projekt Superliga? Ja, jako z pohledu fanouška Barcelony, nebo jako z... Celkovo, cel... a to potom jsem se stal právě na to druhé opýtať. Celkovo, si myslím, že to provedení, kterým to jako bylo nadhozený, nemohlo být podle mě ani myšlený vážně a spíš to bylo myšlený jako taková výhruška vůči, vůči vlastně UF a Což tak nakonec jako i, i, vyznělo podle mě s tím, že vlastně to bylo jako dost ze dne na den a no, to jo. ten projekt na to, jak je velký, tak prostě přišel jako hodně jednorázově a to je podle mě jako nesmyslný ve chvíli, kdy to myslíš vážně, protože kdybyste to myslel vážně, tak to děláš nějak tak jako smysluplnějíc. Takhle si myslím, že to bylo hodně myšlený jako napůl jako výhruška a aby se prostě něco změnilo v lize mistrů, aby ty větší týmy dostávaly víc peněz z těch televizních práv a tak dál. Jestli to bylo myšlený jako, že to fakt má vzniknout tou upřímně nevím, těch týmů tam na to zase na druhou stranu bylo jako dost. Uh, akorát jako moc nevím co čekali, jo, protože ten backlash, který přišel, byl podle mě jako absolutně oprávněný. Uh, ta superliga prostě ubírá tomu fotbalu za na nějaký kompetitivnosti toho, že vůbec ta Liga mistrů je prostě o tom, že se tam může dostat úplně kdokoliv a jako tehdy Ajax prošel prostě z předkola do semifinále Ligy mistrů, tak to už, to už by se prostě nestalo v Superlize. Nebo velmi pravděpodobně tam myslím, že byla nějaká možnost se tam nějak kvalifikovat. Já nevím ani přesně, jak to tam mělo být ale, ale by celá ta myšlenka si myslím, tak jak, to, tak jak to, hodnotili v anglických médiích různé legendy anglického fotbalu, tak ta myšlenka podle mě byla jako strašně fucked up tím, že odebereš spoustě těch nejlepších týmů z těch menších zemí, šanci se tam vůbec dostat. A, a jak víme, tak prostě týmy třeba jako Porto, který prostě se pak dostanou do čtvrtfinále ligy mistrů, tak by o to přišli a pro ně jsou to prostě jako největší momenty. Je to prostě svátek pro celou tu zemi ve chvíli, kdy tam prostě se hraje čtvrtfinále ligy mistrů, jo? A o tohle by se přišlo. A z pohledu hmm. fanouška Barcelony, asi jsem stejně rád, že to nevzniklo. Nejsem a kdyby to si malo zachránit Barcelonu? Nejsem si právě úplně jistý, jestli se jako dokážu oprostit od toho fanouška fotbalu a dívat se na to jenom z pohledu fanouška Barcelony. Ono je totiž taky v otázka, jestli by to jako Barcelonu úplně zachránilo tady tohleto, jo, protože mm, tam pak by záleželo na tom, co by to taky přineslo za negativa, protože tam by to nebylo jenom o tom, že Barcelona dostane velký 100 miliony uh, eur do rozpočtu, ale určitě by tam byly i nějaký negativa, nějaký punishments od prostě UEFA a tak dál. Mluvilo se tam i o zakázání činnosti v těch nejvyšších soutěžích pro ty kluby, a jako je otázka, jestli reálně by na tom potom tolik vydělali, jo? protože to samozřejmě přináší problémy, co se týče marketingu, problémy televizních práv z Ligy, který taky určitě něco vynášejí, nemám tušení kolik, ale určitě to něco bude. A je otázka, jestli ten profit vůči Lize mistrů by pak byl jako až tak velký, jak to reálně vypadá v případě, ak by nebola liga, tak určitě by to nebolo až také zaujímavé, ale oni vlastně s ligou rátali, čiže ta pôvodná myšlienka aby Barcelone priniesla velké prachy. Luky, ty si byl tak v je trošku tichšie, teraz taká otázka na teba, že stratila Barcelona, dá se povedať, že zánikom dočasným tej Superligy najviac? Co týká finanční stránky? Hmm, tak určitě ztratili hodně, ale těch klubů, který jsou na tom podobně, tak je určitě jako víc. Juventus na tom není zase podle mě moc líp. Hmm, nemám jako přesné informace o jejich rozpočtu, bla, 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 ale taky na tom po finanční stránce jako nejsou určitě dobře. A vlastně ani po té výkonnostní. A, Ale určitě Barca je jeden z těch klubů, který, který ztratil nejvíc a hodně, hodně by to pomohlo a ty čísla jsou jako alarmující, o kterých se tady bavíme, že to už fakt není sranda. My se bavíme, že dejme tomu nejdražší přestup v historii byl 220 milionů euro a tenhle dluh je sedmkrát takovej. To je sedmkrát hmm. přestup Neymara prostě a, a to, to, je, to, je, to je, ani to není celý dluh. To je očí, tej Goldman Sachs podotýká. Tak jo, já nevím, kolik je to, kolik je celý. Přes dvě miliardy, přes tři, nevím, kolik to tam je přesně. Ne, mm. to, ono to bude od ty dvě miliardy, jo, zase jako okay. ta část toho dluhu se teď splatila, zase je potřeba odečíst mm. to, co se splatilo teď. Mm. Ale, ale ještě nějaké milionky tam určitě ostanou. OK, tak dejme tomu, že to je třeba 1,8 třeba. Mm, Například. Tak to je, to je, prostě obrovský jako číslo, ale jakože, no prostě obrovský. A v momentě, kdy právě on je hrozně důležitý, že bude končit Messi a to, že bude končit Messi, to neznamená, v prv, nebo takhle, v první řadě to znamená, že ho potřebuješ nahradit totálně top hráčem a pravděpodobně ne jedním, ale dvěma, nebo změnou celého systému, která vykompenzuje to, že tam nebude prostě Borec, který je nejlepší střelec a nejlepší nahrávač 10 let v řadě ale zároveň to znamená, že ti odejde, jak už říkal Honza, i brutální jako marketingová část. A spoj si tyhle věci dohromady. Když vlastně potřebuješ nahradit nejlepšího hráče, na něj potřebuješ peníze ale oni ti ty peníze ještě odejdou, protože on je i nejsilnější marketingové. A plus tam máš ten dluh víc než 1,5 miliardy euro. Už jsem zažil i jako hezčí příběhy. No? Len politikám, že ten dlh těch těch prvou tu miliardu, nebo 800 milionů, to bude dlhodobo ako sa spláca, protože to je na tu výstavbu toho štadiona a tam sa ráta s tým, že ten stadion a to všetko okolí bude aj nieako zarábať, hej. čiže to nie je také, že tu miliardu musia splatiť dlhodobo. To je ako so štadiónom Tottenhamu, ktorý má tiež dlh miliardu, neviem kolko, ale hmm. prostě ten dlh je na nejakých 40 alebo koľko rokov a reálne okay. sa bude splácať, čiže tá miliarda akože co to, toho ASP Barsa, to by nemuselo být až tak hrozné, ale zase na druhou stranu, aj tam nabejnou pomaličky ty splátky a bude to třeba splácať a keď ta situace krátkodobá bude stále zlá, tak to může být aj potom už aj toto průser. Samozřejmě nemusí, ale může. Yes, a nesmíme ale zapomínat na to, že je že potřeba investovat do toho kádru. A když no. se podíváme na ten kádr, tak je tam potřeba investovat dost. A e, jak chceš teďka investovat nějaký větší částky... A když, když, máš pro, když potřebuješ řešit nebo splatit ten dluh, i když je dlouhodobý a tak dále, ale jsou tam i nějaký krátkodobý. Mm. Tak jako není to nejveselější situace, kterou jsem kdy viděl. No. Mm. Honza, ty a Superliga a ten možno dopad na Barcelonu, že přijal si to jako fanoušek Barsi, aby to vzniklo? Mm. Ne, nevím. Opravdu nevím. Co se týče té tý Superligy jako takový, za mě se tam od těch klubů ukázal čirej amatérismus protože navzdory tomu, co říkal Sako na začátku, že to přišlo ze dne na den to si myslím, že není úplně pravda, protože o té superlize se fakt mluvil dlouho i Bartomeu o tom mluvil delší dobu ale to už bylo před rokem a zároveň o té superlize ty top kluby mluví myslím třeba tři roky a Bůh ví, jak dlouho o tom ještě mluví v pozadí Pérez to v roku 2009 prvýkrát do konce, no vidíte. Ale vím, že jako nějaký ty tvrdší plány, ty už tady s náma jsou prostě poslední tři, čtyři roky určitě. I, I, mediálně. A nedovedu si vysvětlit, jak, jak, je možný, že když se konečně rozhodnou víc s tím na povrch vít, jakoby vystoupit proti, proti UEFA. Že to udělají takovýmhle způsobem, že stačí pohrozit, a oni za dva dny všichni stáhnou odsa a začnou to hromadně odpouštět. Tady to podle... Já jsem právě... Mně to ta Superliga přišel jako úplně logický krok. A ono... Tady ty velký kluby z toho nelze vinit. Prostě oni takhle byšli pouzoru amerických soutěží a řekl bych, že... Z vodních je to zkrátka logický něco takového udělat. Takže tam nechtějí mít nějakého prostředníka jako UEFA, který jim velkou část těch prachů bere a který to ani třeba nedokáže marketing, marketingově udělat tak dobře, jako by to dokázali udělat oni. To, to si podle mě myslí právem. Ale to, že se UEFA zachová, jak se zachovala, to museli předpokládat a proto já absolutně nechápu, jak to, že oni se svými prostředkama, se svými právními odděleními a podobně se tady na to nepřipravili a zase neměli vůči tomu nějaký protiarkovat, protože tady to bych jako dokázal odhadnout i já, že bude jediná možná obrana od UEFA, že řeknou, že jim teda tím pádem zakážou startovat tamhle a zakážou jim tamhle to a těm hráčům zakážou tady to. No, to byly prostě vlastně úplně prvoplánové věci, se kterými museli ty kluby počítat. Takže já, já, jsem si myslel, že ty kluby, co se přihlásili do té Superligy, že si z UEFA prostě vytřou prdel, to se nestalo, protože podle mě se zachovali úplně neskutečně amatérsky. Hmm. Ale úplně smetený ze stolu si myslím, že to není, že to k tomu spěje, protože si vemte i Liga mistrů je, dá se říct, něco, něco relativně novýho. Předtím tu byla předtím tu byl pohár mistrů evropských zemí, nebo že, Ev, Evrops... Evropský, Evropský, pohár. Evropský pohár se tomu říkalo zkráceně, což furt není tak atraktivní jako Liga mistrů a jako co, co chcete udělat za atraktivnější brand než Ligu mistrů, chci, chci udělat super ligu. A navíc, když ještě UEFA mluví o tom, že bude tu Ligu mistrů rozšiřovat, tak se zase z toho koláče, do kterého víme všichni sypou prachy, hlavně ty velké kluby, nebo ne, ne ty velké kluby, ale fanoušci těch velkých klubů, tak se, bude ten, ten, koláč ještě víc rozmělňovat. Takže já, tady to chápu, že se to těm velkým klubům nelíbí. Na druhou stranu ale je třeba respektovat tady názory, názory fanoušků, jako to správně říkal Sako, že pro, pro, fotbal by to, pro evropský fotbal by to možná znamenalo ráno. Tady to já si teda úplně upřímně nemyslím, nemyslím si ani, že by nějak masově ti fanoušci odcházeli na tu Superligu si myslím, že by koukali a rádi. Ale zase jsem říkal, že z dlouhodobého hlediska těžko říct, jak by to marketingově bylo reálně, protože určitě první dvě, tři sezóny by kolem toho bylo obrovský halo a řekl bych, že ty těch 20 nebo 18, jedno kolik klubů by tam bylo, by na tom vydělal výrazně víc, než by viděl na, na, lize mistrů. Čili, abych teda konečně začal půjít na, na tu tvoji otázku, z pohledu fanouška Barcelony by Tady to jistý smysl dávalo. Je, jestliže by, by Barcelona měla, já nevím, z toho o, o 500 milionů eur navíc během následujících tří let, potom už by ta její finanční situace byla o zdravější, protože by se už splatila velká část těch dluhů, který na rozdíl třeba od té investice od Goldman Sachs nemají splatnost vyloženě v desítkách let. A tím pádem by se asi dalo i <laughs> řeši, řešit <laughs> bych řekl, i vůbec budoucnost Barcelony v té superlize ve vztahu k tomu, jaký by byla schopný ufinancovat kádr. Protože zase se nedovedu představit, že by Barcelona ještě by měl odejít Messi, nastoupila do super nějaký příští dva roky jako tady, tady, s tím, co má momentálně. Takže mm. ze, ze, strany Barcelony to určitě nějakým smysl dávalo a nebál bych se toho, že Nebudu říkat, kdyby ta Superliga vznikla. Nějaká Superliga podle mě vznikne určitě v následujících několika letech. Takže až ta Superliga vznikne, tak na to fanoušci budou koukat a kluby na tom budou vydělávat. Ale Já, len, já tě jen doplním, že vlastně Barcelona na tom zaskal oviela viacej jako nějakých 500 milionů za tři roky, protože len ten úvodný bonus, který by dostali, kdyby ta Superliga začala, tak byl nějakých 400 nebo 500 milionů. Len jakože vysloven nějaký vstupný tento, hej, že na začátku sezóny jako keby za kvalifikaci, nebo jako to povedať, s tím, že potom by tam bolila samozřejmě. rozumiem. merče, vstupenky a tak dále, že to by bolelo jakože miliony. Já tady tu konkrétní informaci jsem asi nečetl, jsem četl zase i jiný propočty, ale tady to podle mě je bezpředmětný dokavať, se, to, hmm. se tomu nedá zelená a opravdu se to třeba v případě Barcelony neukáže v nějakém rozpočtu. Tak tomu prostě věřit nebudu. Ale věřím tomu, že by to nějaký finanční půst byl. A hlavně jsem chtěl říct to, že kdyby ty, ty kluby si nezachovaly tak amatérsky, jak se, jak se zachovaly, že by podle mě to ne, ne příští sezónu, to, to by byla podle mě blbost. Jako, byl to jednoznačný, jak jsem říkal, logický tlak na UEFA, ale udělaný úplně špatně a tím pádem si podle mě tu, tu pozici podkopali a oddálili si tu ligu ještě dál, než, než byla teď. Nevím, jestli to bylo horizont. Kdyby to udělali dobře, si myslím, že by ta Superliga se třeba za tři roky nebo za dva roky opravdu spustila a pak bychom se mohli bavit o tom, co, co z toho reálně pro ty kluby plyne finančně. Ale... Já jen doplním, doplním, že vlastně vycuvali prvé anglické týmy, které začaly jakože které prostě povolili, že ty fanúšikovia sa búrili a další věc, velkou úlohu pri zrušení Superligy má i britská vláda, respektive Boris Johnson, který se tým klubom začal vyhrážet s pre hráčov a podobně. Čiže i to je důvod, proč vlastně ta Superliga no, uh, Politika. Jasně, to, to určitě, já si myslím, ale že hlavním hybatelem té Superligy byly ty kluby, který to nejvíc a kterým nejvíc takový dobot, což byl právě Real Madrid, Barcelona a možná ještě Juventus, který, si se nepletu, tam taky zůstali nejdýle jako z těchto klubů. ty anglické týmy, na nich to podle mě prostě nestálo. A s, s tím, co říkal Florentino, tam to mi přišlo vyloženě směšný, jak, jak on se k tomu vyjadřoval, protože to to, opravdu, to, to bylo fakt, jak, jak když jdete k maturitě povídat o nějaký knížce, kterou jste nečetli to bylo prostě hrozný, jak on to, jak on to obhajoval, ale to je, já si to z, v jeho pozici to fakt nedovedu vysvětlit. A, a zase u, u, něj mě to opravdu překvapuje, úplně tak mě to nepřekvapuje u Barcelony, protože Bartomeu ten sice se hledbal tím, že Barcelona k tomu jako je, je vlastně zakládající klub té superligy, že k tomu přistoupila takhle svědomitě a přitom víme, jak to bylo. U, u, něj by mě to vůbec nepřekvapilo, že by tam tady ten amatérismus z toho vyloženě čišel. Ale navíc ještě, když tomu připočteme to, že pak Bartomeu odstoupil a přišel tam Laporta, ten, ten zase musel řešit spoustu jiných problémů, než nějakou soutěž, která víme, že by se stejně nehrála jako příští sezónu. Takže zase tady z toho nechci nějak vinit laportu nebo ani ne tady laportu z toho, že se ta Barcelona v té superlize postavila tak, jak se postavila. Uh -huh, uh -huh. uh, Prajdíme teda ale už na, na aktuálnu tabulku La Ligy. Vieme, že Barcelona bola na 5. městě, následně se pohybovala okolo třetího města, potom byla dokonce i prvá, bojovala reálně o titul do nějakého 36. šiestého, 5 kola po tom všetkom, co se stalo, výprask od Bayernu, kauza Messi, finanční problémy, Lukáš, je tato sezóna úspěch? Víme, že se získala Copa del Rey, vypadlo se s Parížem v Ligue Maestro, ale hodnotili byste tu sezónu jako úspěch, alebo jako neúspěch? Uh, tak jako úspěch určitě ne. Nebo nevím, co, co konkrétně by tam bylo, jako nějaký velký úspěch. Prostě bavíme se o Barceloně ne o to že uh... Takže, jako úspěch určitě ne. Na druhou stranu, podle toho, jakým způsobem ta sezóna začínala, tak to asi není jako. Není to propadák, takhle to řeknu. Není to propadák, ale je to spíš podle mě to, co se na začátku sezóny očekávalo. Nebo to je. Tak to asi vidím, jakoby já, že. Není to prostě úplně tak, že by si na začátku sezóny řekl, že kdyby se tohle stalo, tak si z toho úplně hotový. To jako ne. Spíše to, že ta situace Barcelony je tak špatná, nebo byla už na začátku sezóny, že prostě to, že nakonec skončili třetí, je nějaký akceptovatelný a možná i trochu očekávatelný. Mm -hmm. Sakoky, na to máš pohled, že bral by si to před sezónou, že jedna kopa Del Rey, a třetí město v Ligě. A reálně boj o titul fakt do 36. a 5. kola, kdy to potom vlastně pokašlali. Mm, hele, jako. Kopadel mm, je fajn, to určitě jo. Je potřeba si uznat, že v Lalize prostě ty týmy, které tam jsou, nejsou v top formě. Takže to, že Barcelona bude hrát o titul, podle mě bylo docela jasný, protože jako Real fakt jako v top formě vypadá jinak a Atletico prostě je, je furt Atletico, jo. to za prvý nemá až takovou kvalitu a za druhý hlavně taky prostě ztráceli extrémně moc bodů přes tu sezónu a, a vždycky to také je u to Atletika. Takže to že, to, že Barcelona bude hrát titul, asi by bylo divný, kdyby reálně nehrála, to už by bylo jako fakt hodně špatný, e, to, že Barcelona skončila třetí, asi není až takový propadák, spíše trochu smutný, jakým způsobem se k tomu jako dostali a jakým způsobem těch posledních uh, několik kol dopadlo, kdy prostě Barcelona jako prohrála fakt vyhraný zápasy reálně, uh, což je škoda a zároveň to prostě trochu jako podtrhává celou tu sezónu Barcelony uh, tím, že, tím, že, samozřejmě to vypadnutí z ligy mistrů bylo asi dřívější, než si kdo jako přál. Na druhou stranu z pohledu momentální Barcelony a její kvality asi nikdo nic jiného jako ani moc čekat nemohl. Takže Copa del Rey myslím, že je fajn. To je samozřejmě super výsledek. Je to aspoň trofej, když už nic. Výsledek v Lese bych jako úspěch 100% nebral, protože ty ostatní dva týmy, které tam jsou nad Barcelonou, rozhodně nejsou v top formě a byly porazitelný prostě. Barcelona mohla klidně udělat double letos. Mohla. A, a ligu mistrů, to je samozřejmě silný neúspěch, na druhou stranu asi se moc nic jiného očekat. nedalo. Mm -hmm, mm, souhlasím proti P, že to bylo to byla katastrofa asi aj. Lukáš, ještě otázka na teba, že Barcelona skončila třetí, ale věme si, že s takovou formou, respektive s tím, co se tam aktuálně děje, například v anglické lige, dovolím si podat, že by nebyla prostě ani v lige majstrov, možná taký můj pohled, jako fanúšika anglické premier league, ne, ne. že čo hovoríš na tu zvyšnou konkurenci, že nie je tam prostě ten rozdíl brutálně velký, že aj vlastně nejhorší Barcelona za XY rokov prostě skončí aj tak tretě a reálně bojuje o titul? Jo, ale není to, není to zase podle mě jako nic novýho, no. Tam ten pokles La Ligy je a podle mě je to možná i přirozený, protože veme si, že pár let zpátky byla La Liga jako suverénně nejlepší a několik let byla La Liga jako naprosto dominující liga v Evropě a to jako totálním způsobem, kdy Barça a Real byly skoro jako deset let prostě nejlepší týmy v Evropě. A jakože, jakože fakt reálně, když si jel hrát proti Barce nebo Realu, tak směl měl strach a nechtěl si ty týmy prostě dostat. A vždycky se dostávali čtvrt, no, jakoby semifinále, finále, pak to, pak to vyhráli oba několikrát, tak Real to vyhrál úplně nesmyslně, že jo, ale Barsa taky. Takže na co se tam zapomnělo, taky generační obměna. A to, že se ne... to, že neproběhla, nechci říct, že vůbec, ale takhle, v Realu neproběhla vůbec a v Barceloně proběhla špatně generační obměna, tak to znamená, že jsme se dostali do situace, kdy prostě ty hráči zestárli a ty hráči, kteří před osmi lety byli v topu, tak dneska už nepodávají takový výkony. Vys, Busquets, Piqué a, a spoustu jako dalších hráčů. No. Mm -hmm. Marcelo zase z, z, z Realu a tak dále. Prostě ty, ty hráči, který tehdy byli v topu a táhli tyhle dva týmy, tak šli dolů. Atletico je na tom podle mě pořád plus-minus stejně ty prostě brání proti Granadě a některých zápasy vyhrajou, některý ne. V Lize mistrů jsou pro mě vždycky jako nebezpečný soupeř, ale v těch dlouhodobých soutěžích atletiku jako nějakým způsobem extra nevěřím. A to, že vyhráli La Ligu, tak je z velké části kvůli tomu, že prostě Barsa s Reálem byly jako hodně špatný. Mm -hmm. A ještě tak, tak, jsem tu otázku cílil, že ta zvýšná konkurencia, že prostě chápe, že fakt v tej anglické lige prostě 6-7 týmov tam reálně bojujú tu čtvrku, V se to neděje, že, že, možno, že prečo, že financie proč se to Ale tam to nemůžeš jako reálně srovnávat. Já vím, že zase lidi budou psát v komentářích, že hypeu Premier League, ale to máš jakoby fakta. Tam prostě nemůže se, nemůžou se týmy z La Ligy soupeřit, díme tomu týmy z pátého místa a níž, soupeřit s týmy z Anglie z pátého místa a níž. Ty finance jsou tam tak brutálně odlišné, že to je, to je úplně jiný svět, to je ale úplně jiný svět. Teď vem si, že prostě West Ham je, je schopný koupit hráče ze Sevy, která tady bojovala skoro o titul. Mm -hmm. a, a dobrý, West Ham letos, teď to zní jinak, protože West Ham letos prostě bojoval o, o ligu mistrů, ale jinak Vezdem je standardně v posledních pěti letech tým, který je v druhé polovině tabulky a často bojuje o sestru. Minulý rok například. A stejně, No minulý rok skoro se stoupili, že jo? A stejně byli ready koupit uh, v posledních letech hráče jakoby z větších, z větších týmů, ať už v Itálii, nebo, nebo ze Španělska, jako mi nikoho, nikoho nepřiváděl, ale jsem si, kámo, třeba Felipe Anderson prostě, kdy přišel z Itálie prostě jako velký jméno a přišel do týmu, který hraje o sestup. Uh, Haller, já mluví, že byl háler s um, s Jovičem. Aha, v Frankfurtě, OK. Yes. Uh, a představ si, že jeden šel do Reálu a druhý do West mm. A to byla úderná jako jejich dvojice. Vím, že Jovič byl víc hypovaný, byl mladší a tak dále, ale Haller neměl moc horší statistiky. A šel do Hamu Takže tam prostě ta finanční síla Premier League jako je úplně jako jinde. A to tomu, to tomu i, i potom, i potom odpovídá. No. Já si reálně jako nemyslím, že Jako nejsem si ani jistý, jestli ty ostatní týmy ze Španělska by byly jako v top 4. Že tam by fakt pro ně by to byl taky jako boj o top 4. Takže myslíš si, že prostě La Liga bude aj v následujících rokoch, i například tomu, že ty týmy mají takovou krízu, stále iba o té prvej trojici? Určitě, jednoznačně. Tam vůbec není o čem. Maximálně kdo do toho může promluvit, tak je třeba Sevilla, ale takovým způsobem, že jeden rok do toho promluví. Protože prostě Lopeteky tam dělá dobrou práci a můžou do toho promět, ale kámo, Unreal. I v momentě, kdyby náhodou třeba skončili druhý příští rok nebo ten další, tak stejně Barça Real koupí toho jejich nejlepšího hráče nebo toho, na kom to stojí, nebo Lopetek ho přeplatí někdo jiný, protože ani v té sevě nejsou vůbec, vůbec ale peníze. Mm. Takže to je podle mě absolutně nereálný, aby se stalo něco jako v Anglii, že to by tam musel přijet nějaký shake. Který, to, který koupí nějaký ten tým a narve do toho brutálně peněz, jako se to stalo třeba v City, nebo to byl plán v Newcastle. Tak takovýmhle způsobem to je jediná možnost, ale jakože přirozenou cestou no chance vůbec. Mm -hmm, to je Víš, že případ třeba podle mě Lestru nebo Tottenhamu je, je ve Španělsku nereálný úplně. Ještě dáme Priester priestor Sakovi potom se půjdeme na Honzu. Sakože Sako, je pro těba španělská liga atraktivní, že pustíš si podle těba, alebo ty si pustíš reálný zápas, já nevím, čtvrtý se vyje s pětým sousedadom? Či to jsem ještě chtěl... No. klidně, či, vůbec, to, to, nehrozí. To jsem ještě chtěl dodat k tomu, co, co říkal Práže, že tam ty týmy jako, že nemají finance, tak ono to není jenom podle mě o financích, ale je to jako celkově i o tý atraktivnosti té tý ligy, jo. prostě ve chvíli, když srovnáváš Premier League, tak tam je fakt zajímavý prakticky každý zápas, na který se prostě dá koukat. Uh, ale v Lalize, jako představuji si pustím klidně i to, co jsi říkal, jako zápas Sevy se, se Sociadem, tak bych asi usnul, nebo respektive jako možná bych neusnul, ale, ale nepustil bych si to vůbec v první řadě prostě, jo. Ten zápas sám o sobě možná mohl být i zajímavý, ale, ale mě by to prostě nebavilo, jako třeba na zápase Atletika Madrid, já nejsem schopný se dívat a ten tým to prostě vyhrál, jo. Což je jako, je to jasný, Atletiko tak prostě hraje a, a, právě to říkal dobře s tím, že oni prostě ve chvíli, kdy hrajou ligu mistrů, tak jsou schopní ten dvoj zápas takticky, prakticky vyhrát, jako, ale jakmile je dlouhodobá soutěž, tak jako dívat se na Atletico. Představil jsem fanoušek Atletika Madrid a vidím těch jejich 38 zápasů v Lize, tak kámo, abych byl asi normálně v hibernaci, nebo já nevím, prostě to je jako totální uspávací fotbal. Že by si vypadal stejně, jako vypadáš teď koncelých 38 zápasů. No, zhruba tak, jako, zhruba jak teďka po 6 hodinách spánku bych vypadal, jo. takže to je prostě jako... Uh, nevím, podle mě La Liga je extrémně nezajímavá jako, jako soutěž když to teda samozřejmě srovnáš s Premier League, ve chvíli, kdy to srovnáš s těma ostatníma, ostatníma, ligama, tak si myslím, že italská liga je na tom třeba úplně stejně. Jako jo, tam prostě taky máš nějaký tři, čtyři týmy, které jsou aspoň trochu zajímavý a ten zbytek je vlastně všem jakoby docela jedno. Jo. A to samý máš v, ve francouzský, tam to je ještě horší. Tady tohle, to jo. Tam jsou prakticky ty týmy jako maximálně tři. Jo, a to jeden. jsem ještě jako docela benevolentní. Jo, maximálně Takže jeden. Maximálně jeden, jeden dva, dva Lil bych řekl, že už jsou docela zajímavý, jako, ale, no. ale ale tři asi ani nejsou, no, takže prostě s porovnání s těma ostatníma top ligama si myslím, že jsou na tom dost podobně, ale tím, že La Liga dřív na tom byla mnohem líp, tak to působí, že La Liga šla strašně dolů, co šla, ale šla podle mě na úroveň těch ostatních lig, ne pod, mm -hmm. uh, takže neřekl bych, že je to až tak strašný, ale jako srovnávat to s Premier League je prostě totálně mimo, ať už finančně, nebo co se týče uh, jako popularity té ligy, protože Premier League je prostě absolutně jako jinde než ostatní ligy a myslím si, že se to těžko změní, protože tam jsou prostě fanoušci, jsou tam peníze, je tam prostě popularita, je tam kvalita, jsou tam všichni jako hráči, jo, takže Nevím, podle mě, podle mě to. Ve chvíli, kdy to nesrovnáš s Premier League, tak ta liga podle mě není špatná. Ve chvíli, kdy to srovnáš s Premier League, tak je otřesná. Mhm. Mm Či možno, že dá se teda chápat, co si teraz povedali, že ty týmy chceli jít možná do té Superligy, aby trošku to bylo atraktivnější, protože teraz jste tak trošku podporili tu jejich myšlenku, že jít do lepší soutěže, a samozřejmě i tu La Ligu by yeah. ale. Já to z jejich pohledu jako absolutně chápu, jo. to není, že, že, bych tomu jako nerozuměl z pohledu Barcelony nebo mm. že, že jako nechcou, že, že, jako chcou jít do Superligy, jo? tam jde spíš o to, jakým způsobem to bylo komuniko samozřejmě. komunikovaný komunikované vůči fanouškům, uh, to, co tam ještě jste říkali, že, že o Superze se mluví dlouho, to se sice mluví, ale, ale jakoby z, z mojí pozice fotbalového fanouška, tak já jsem o Superze samozřejmě slyšel už ultra dávno, to jo, ale v posledních jako Nějakých měsících předtím, než se to reálně spustilo, ten projekt, tak jsem o tom neslyšel vůbec nic. A ve chvíli, kdy spoušíš takhle velký projekt, tak by podle mě bylo lepší to udělat trochu jinak, než jak oni to udělali. Jo. To jsem myslel tím, že to bylo spuštěný ze dne na den. To, že jako se o tom mluvilo roky předtím, to je sice pravda, ale na druhou stranu bych neřekl, že takhle by to úplně jako mělo být spouštěný, tak, takhle velký projekt. Mm -hmm, že to je tolik ještě k tomu. A jinak samozřejmě, jo, chápu, proč ale Barcelona... jak jenom, jenom jak ty super, to doplním. Uh, tam, uh, když spouštíš jako takovýhle, takovýhle projekt, tak musíš mít hrozně silný marketingový tým. A já jako bych doporučil lidem ze Superligy, až to budou dělat příště. A se obrátí na jako, tebe. Ko, ko, no, ne, to, tak jako na mě by mohli taky, ale jako já bych se obrátil na marketingový tým Ezila, Takže co z něho jako dokázali udělat, tak to jsou géniové, takže jako za mě, kdyby marketingový tým Ezila prostě řešil Super League, tak podle mě už ji od příští sezony hrajem. S Ezilem. Teraz, dá, teraz dával Ezil krásnou fotku na, na Instagram nedávno, fakt wow, brutálně dobrá. Taký malý chlapec, prostě s dresom Ezila a dával vojakový loptu, co týká izraelsko-palestinského konfliktu. Urobil si jakože brutálně dobré jméno. Číže... Kámo, to je jako, žádný fotbalista na světě nemá tak geniální marketing, jako Mesut tezu. kámo. Kdyby se dávali ceny za marketing, tak zlatý míč za marketing by dostal <laughs> Ezil kámo, posledních pět let. Mm, souhlasím jakože to je neuvěřitelný ten borec vůbec nehraje nebo když hraje, tak ani neví, že hraje, ale kámo všichni ho furt protože před 6 lety dělal hezkou asistenci hmm. ale do toho, ty ale, je to politické no věci a podobně yes, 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 ale je to fakt jako, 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 úplně vážně tohle myslím jakože si to vždycky dáme prd, ale to myslím úplně vážně je ten marketingový tým, který tam který pracuje pro EZL, tak je to naprosto dokonalý a Nemusí to být konkrétně ty stejný lidi, ale to stejné uvažování by mělo být, nebo minimálně podobně silný marketingový tým. A měl by ještě silnější, když tam chtějí pojmout celou ligu, tak by měl být i ze strany té Superligy. No. A pokračuje. Já jen doplním, že Superliga Barcelona, že když má Bartomeu tu svou poslední tlačovku, tak on tam vlastně povedal, že vybavil tu Superligu alebo tak, ale my jsme to stále podle mě brali tak, že no, tak jakože hovorí se o tom, hovorí se o tom, ale jakože reálně my jsme to nevěděli představit, ale tak to... i Bartomeu mm. na té poslední tlačovke, prostě on tu Superligu vzpomenul, my jsme to možno nebrali no, vážně. to je to, o čem no, to jsem mluvil, podle, podle mě loni už to byl jasný signál toho, že se něco děje, ale nemusel být, jako já tady v tom saka nechci nějak rozporovat. Podle mě to, mě to tak prostě přišlo a i když oni ty následující měsíce se podle mě připravovali na to, že s nějakou takovouhle bombou přijdou, ale jak jsem říkal, je, je pro mě absolutně nepochopitelný, že si to z hlediska toho právního a i třeba to, tady říká právě z marketingového, nedokázali připravit. Nedokázali připravit. No, podle mě to bylo absolutně nepřipravené. Já chci říkat, že si to měli připravit líp. No, prostě podle mě to, já nevím, jestli si, jestli si řekli loni, že uděláme Superligu a, sedneme si na to zase za půl roku a spustíme to, ale <laughs> to podle mě vypadalo spíš, než že to řešili nějak právně a marketingově, protože to bylo opravdu otřesný. Mm, UEFA jich prevalcovala aj s tím svojím zrazu. UEFA, na kterou každý nadává, tak zrazu všetci se postavili vlastně jako keby za UEFA. Dá se povedať, ne ale na jejich stranu, čiže všetci pindají na UEFA, či už Česi, věme, jaká ho zasláví, alebo prostě obecně se na to pindá ale vlastně všichni fanoušky, dá se podat, že podporili tu, no to, ale to absolutně Superligu prevalcovala. To taky podpořil evropský <laughs> Ale to taky absolutně dává se s tím, co říkali z taková práže. Když to ty kluby nějak nedali najevo fanouškům a zároveň se nedokázali na to, když s tím konečně vystoupili připravit, aby teda proto dali jasný ty, ty argumenty a ty fanoušci si pak řekli OK, dává to smysl. Potom jako samozřejmě se všichni fanoušci, nebo ne všichni, většina fanoušků, hráči, trenéři, to i, i vlastně ty, ty menší kluby museli logicky postavit za UEFu, která udělala to, to jediné, co se od ní čekalo. Stačilo to, no. Mm, mm, mm Souhlasím. Vrátím se ale zpět k La uh, Honza, ako si ty spokojný so sezónou a čo hovoríš na tu konkurenciu v té La Ligue? Či už Real Atletico, alebo aj ten zvyšok, který aj napriek tomu, že Barca mala krízu, aj napriek tomu, že prostě Uh, jsou vo forme, jaké jsou, tak prostě pětý Sosiedat stráca na, na takovou Barcelonu skoro 20 bodů. Jsem rád, že změnilš ten Sosiedat. Já, já teda zase tady budu asi jenom potrhávat to, co už bylo řečeno. Na první se teda dvakrát potrhnu, že jsem říkal, že typuju Atletico na titul, ale zároveň je podle mě, takhle to se jako úplně neřek, že jo, ale podle mě je i trochu ostuda, že nakonec Barcelona o ten titul aspoň nebojoval do toho posledního kola s tím, jak Atletico prostě prosrlo tu druhou půlku sezóny. Ten, ten brutální hmm. náskup fakt jako ztrácelo. Ale zase, jako Atletico nakonec má, že 90, nebo ne, ne 86 bodů což je prostě bodový ohodnocení, který obvykle na ten titul jako stačí nebo, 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 může stačit takhle. Na poslední roky to asi tolik neplatilo, ale jako když se podíváme na poslední 20 let, tak 86 bodů je kolikrát vyloženě pohodlný vítězství takže to tomu atletiku upřít nelze nakonec to tak nějak do, doklepali co jsem chtěl říct k tomu Sosiedadu že já si moc dobře mluvatu jak se vydávali začátkem sezóny kdy Sosiedad snad véd snad nebo pohyboval se nějaký první, druhý, jo. třetí místo ně, několik, několik kol tak se na Sosiedad pěli Ody. no a je tady přesně to že zase v měřítku celý té sezóny což ani není nějaký dlouhodobý hledisko ale v měřítku celý té jedné sezóny oni nakonec stejně s takhle slabou konkurencí na předních příčkách skončí tak, jak, tak, jak skončili. Což prostě bez zesporu, zase potrhnu jenom to, co říkal Práže o, o kvalitách téhle ligy minimálně od nějakého toho pátého, čtvrtého, pátého místa níž vypovídá. Zase ale chtěl jsem teda nabídnout to, že tady spekulovat o tom, co by se stalo, kdyby Barcelona hrála v Premier League, to, to podle mě takhle jako říct nejde. Samozřejmě, kdyby tam letošní Barcelonu někdo hodil do Premier League, tak by byla v prdeli prostě. O tom není pochyb. Si myslím, že by, by Sotva udělala nějakou toliku mistrů, možná ani to ne. Ale zase, kdyby Barcelona v takovýhle soutěži si myslím, se pohybovala dlouhodobě, že to samé, kdyby se tam třeba pohybovala ta, ta Sevilla dlouhodobě, jež, že tam ten celý ten klub prostě vypadá úplně jinak. To, to vedení se chová jinak. V, v Anglii jsou tady v tom na, nevím jestli vyšším levelu, ale jsou nikde jinde zkrátka než ve Španělsku. Což se, se, ukazuje u těch v španělů. Já to teda tady to z Anglii zase nevím. Jsem, jsem, teda přesvědčený o tom, že v Anglii určitě taky měli nějaký vlastnický problémy myslím tím, jako, že tam přišel nějaký nový vlastník a ten klub šel potom do háje, nebo že někdo sliboval něco, co se potom nenaplnilo. a tady to, tady to nesleduju, vím z toho Španělska, jak se v posledních letech odstřelilo několik klubů, který předtím byly reálně docela vysoko i, i jako v Evropě si o studu neudělali. A teď třeba taková, taková Valencie, ta, to je prostě otřes, co, co se tam předvádí. Takže je, je vidět, že celkově ten, ten management klubů ve, ve Španělsku jak jsme o tom taky mluvili v x předchozích podcastech, že španělský, kluby, španělská liga celá jde prostě do háje. Je to, je to důsledek toho managementu, jaký je ve Španělsku zaběhnutý. Pro mě tady to teda není žádný překvapení. A zase budu jenom potrhávat to, co už tady zaznělo co, co už jsem vlastně i, i naznačil, že je trochu ostuda, že v, v, při takové konkurenci, byť Barcelona opravdu je i na tom špatně, si nedokázal vytvořit takovou pozici, aby nakonec ten titul získala ona, protože ten double byl, byl reálný, byl hlavně v, v rukou Barcelony, a i když Barcelona nevyhrála ani jeden zápas proti. Reálu Atletiku, což byli ti konkurenti na titul, ona mohla tu ligu úplně v pohodě získat, kdyby vyhrála proti Cádizu, kdyby byla lepší, kdyby vyhrála proti Granadě, kdyby byla lepší, kdyby vyhrála proti Levante, kdyby byla lepší. Tady to by úplně bohatě stačilo na ten titul a teď jsme se taky bavili úplně nějak jinak. Hmm, Když si reálně představíš, že vlastně Cádiz, Getafe, Levante stály Barcelona titul, tak je to jako, že zabolí to podle mě. Co říkal Getafe? Granada. Granada, možná já jsem to poplítal, každopádně aj tak jsou to týmy prostě z dolnej polovice, které reálně stály Barcelonu titul. No. Ale já jenom ještě k těm bodům, tak od roku 2008 by 86 bodů ani jednou nebyl titul. Fakt jo. Tam no, byly 90 stále asi, ne? No byly tam, tam bylo i třeba 194 a tak. Bylo tam samo jeden, jeden nejbližší byl v roce 2008, tak to bylo 87 bodů, kdy Barcelona vyhrála, 28-29. Tak to byl nejnižší počet bodů, kdy. A v roce 2007. No, vy, so, vy vyhrál současné době, předtím před než e, přišla tady ta zlatá éra celého Španělska, tak by to Atletiku úplně v pohodě stačilo na, na, na Jo, na ty, jo, to jo, právě tam jsou ty roky, souhlas, tam jsou ty roky 2,8, 2,7, 2,6, 2,5. Třeba v roce prostě 2,6 vyhrál titul ze 76 bodů Mareal. Mm -hmm. A i v Premier jo, League je to jo. určitě titulová sezóna, skoro titulová. No, určitě. Jo, jo a tam jo, ale od roku 2008 nahoru, tak by to nebyl ani jednou titul, což je teďka jako 13 let. Jo, tak to se, to se omluvám, to, jsem, to jsem teda samozřejmě řekl blbě, ale myšlenka, myšlenka, toho byla taková, že prostě v té v době, kdy, kdy Barcelona s úplně všechny neválcovali, jak, říkali, jak říkal Práže, když, když tady nebyly ty roky, tak, tak by reálně tady to bylo považované za, za velice, velice dobrou sezónu. Yes, yes, souhlas. Yes. Souhlasím určitě. Jako v, v každej každé běžné lize, prostě, kde nemáš tak dva dominantní týmy, je 86 bodů skoro titulová sezóna. Když se podíváme, kolik má bodů Inter v této sezóně, uh, alebo City, tak prostě 86 by bylo titul. Určitě ano. Čiže, uh, a ještě Honz, tak otázka, že ty jsi asi někoho nepovedal, či je tato sezóna úspěch, alebo nie je. Jo, pardon. Uh, ne, nemůžu to teda tím pádem hodnotit jako úspěšnou sezónu, protože nakonec Barcelona měla ten titul ve svých rukách. Já úplně nemám rád ten argument s tím, že na začátku sezóny, nebo v té první třetí sezóny, dejme tomu v první polovině, na tom Barcelona, jak byla. Ona Barcelona podle mě hrála tak nějak Běře konzistentně, furt dělala stejné chyby a ten rozdílový faktor tam byl za prvý teda Messi Hodně přidal na, na svých statistikách a celkově Barcelona dala, dala víc gólů, a naopak jako to, to atletiko mnohem víc ztrácelo, a Real ten ztrácel podle mě tak, tak nějak průběžně. Takže Barcelona tak by, by se dalo říct, co se týče toho herního projevu, podle mě byla docela konzistentní a nakonec na konci sezóny dojela stejně na to, na co dojížděla na začátku, že, že byla. Neefektivní, i když řeknu ty, ty šance třeba na ty góly měla potom se třeba ještě povolím a potom. dělala ty velké individuální chyby. že o ten titul, o ten titul se připravila sama, když, když to takhle vidím. Takže samozřejmě, i když tady nelze upřít nějaký merit atletiku, Barcelona matematicky to měla ve svých rukách, měla to ve svých rukách proti relativně slavým soupeřům, a proto nemůžu tu sezón hodnotit jako úspěšnou. Mm -hmm. Sako, čo možno té nevyšlo, že čo jim chýbalo v této sezóně? Víme, že ty problémy mají obrovské, mají i ostatné týmy, všechno, ale no, že, čo, čo, že čo jim chybalo, oproti tým ostatným týmom, které jsou tiež v kríze? Ok, Atlantico krízu asi nemá, ale dlhodobo prostě víme, že aký hrají futbal a všetko okolo toho. No, jako těžká otázka. Podle mě, podle mě možná chybilo. Taková, jakoby, takový ten chtíč jako něco vyhrát, jo? protože atletiko dlouho je samozřejmě bez trofé, Real už je v tom srabu taky nějakou tu dobu, což Barcelona samozřejmě taky, ale furt tam ty výsledky jako nějakým způsobem byly v posledních letech a Barcelona furt ty La Ligy jako zvládala. Takže možná tady z toho hlubou plus, jako Messi na začátku tady tý sezóny extrémně nechtěl hrát, nebo aspoň mě to tak přišlo, jo, jeho to vyloženě nebavilo na začátku té sezóny, mm. takže tam určitě utekly body a teďka na konci nevím, jestli nekoncentrovanost, nebo prostě smůla, nebo prostě jako nedostatečná kvalita, ale ty zápasy, který Barcelona prohrál, byly fakt vyhraný, to prostě byly zápasy, které jako... To už by prostě nepustil ani Tottenham, jo. A to už je fakt co říct, ale... nebo prostě, jo. To je jako extrém, prostě. Jo. To, to, I Arsenal by možná vyhrál takový zápas, jo. to už prostě <laughs> tě, jako extrém. A tam vyloženě prostě uh, už, už to šlo prostě fakt, fakt jako. Že by si řekl, že to ani Barcelona nikdy nemůže prohrát, oni to fakt prohráli, prostě jo. Takže nevím, fakt jako nevím, co tady mohlo chybět. Podle mě jako prostě kvalita, jako na, na, na většině postech. Jako no. Hmm. Já nesouhlasím s tím toto nemám Arzenálom, ale... ale <laughs> můžu, můžu kvízovou otázku. No pojď. Je to primárně na, na Honzu se Sakem, jo? Hmm. Ale můžeš i ty, Vlko. A Hele, jaký by podle vás skončil Arzenál v lize Ten by hrál místo Sevy. Jako na čtvrtém místě. Já jsem si, že byl čtvrtý, no. Šestý. Čestej? Mm -hmm. okay. Evropská liga taky dobrá. Jsem rád, no. že jsem říkal, že je důležitý hlavně názor Saka z Saka s Honzou. <laughs> Můžeme dát. Tak vy, vypadli Aj. zase jedním biareálom, víš. No jasně, ale dlouhodobá soutěž. No, jo, jenom, ale, tak ale jenom to může... ve dvojí zápasy, no, podle, podle, mě, a zase to bylo jako v gól, tam nemůžeš říct, že by to bylo úplně, že by jako přejeli, nebo něco takového, Podle mě byl Arsenal byl 100% čtvrtý. A mm. A nebo maximálně pátý, že se vyjabí možná... Se vyjabí, jako shodilo, Já jako už nevím, jaký fotbal hraje Arsenal úplně, ale ve Španělsku Spoustu těch týmů tím zase, jak to Španělsko šlo dolů, začalo hrát antifotbal a tady si myslím, že by Arsenalu brutálně neseděl. Takže je, je, no. možný, je, možný, že by, že by na tom byly ještě hůř jako než, než, to čtvrtý místo. To zase je to fakt jako úplně extrémní spekulace. No. Zase... Jo, jenom, jenom tak prostě ale, kvít, ký, kdy kdyby tam, se tak, takový takovýhle ne, hodili tady do té soutěže a bylo by to bylo otázka toho jednorku, myslím si, že by to čtvrtý místo udělali. Já si to popravdě nemyslím, ale... Já si taky myslím, že jo, právě, se se nešli. <laughs> každopádně, napriek tomu, že bavili sa, že tato sezóna m, akože nie je úspešná, napriek... podle mě akože vyslovenie průser to ale nie je. Neviem, ako to vidíte vy, či to je úplne prúser. každopádně rieši, ale... rieši sa, aktuálně rieši budúcnosť Kumana, ktorý mal už aj schôdsku akože s Laportom. Vieme, že kontrakt má stále platný do tej ďalšej sezóny. Vieme, že v prípade toho, keby ho Barca chcela vyhodit, tak musia mu zaplatiť 7,5 milióna eur. Doslova Laporta povedal, O, tak to si to trošku zväčšíme. Povedal som, že mužstvo budem hodnotit na základe hry a výsledkov z konca sezóny. Získali sme kopadel Rey, sme na to veľmi hrdí, ale veľmi rýchlo sme vypadli z Ligy majstrov a titul v Lige sme podľa mňa prehrali nepochopiteľným spôsobom. Od budúceho týždňa uvidíte sériu rozhodnutí. Budeme vysvetľovať. Musíme tvrdo a efektívne pracovať, aby sme mali mužstvo schopné súperiť a vyhrávať v Lige majstru aj v Lige, ktorá nám uteká. Povedal Laporta, ďalej dodal, že skončil sa cyklus, pracujeme na obnove týmu. Musíme to urobiť. Uh, čiže na jedné straně se skončil cyklus, na oh. jednej straně uh, chce pracovat na obnově týmu a chce uh, soutěžit v Ligě majstru a v Ligě uh, že sú to to vůbec tak jakože reál, jako, že reálně, to, hovoríš Honra to toto vyhlásení lebo za mě je jako, dost rozporuplné To teď mě? Nebo koho? No, no těba, těba jo. Já jsem se smál tomu cyklu z toho důvodu, že cyklus se skončil už tenkrát, když Barcelona dostala sedmičku od Bayernu, jo Mhm uh -huh a od té doby podle mě skončil cyklus už tak šestkrát nebo sedmkrát. <laughs> a zároveň tady to vyjádření, když, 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 je, takhle, dohromady, do, no, jaký další, no? <laughs> si to co to bylo za cyklus teda. <laughs> to je, ale to je jedno. Zavozřejmě tady to vyhlášení celkově je takový, je takový paradoxní, ale ne, nehledě, nehledě na to, v té lize mistrů tam se nějaký úspěch nedal čekat. Tam, když Barcelona, jak jsem říkal minule, ty úspěchy udělat měla, tak to totálně posrala. A jestli měla letos si padnout v osmi finále nebo ve čtvrtfinále, určitě, kdyby nedostala tu Paříž, tak si myslím, že by to čtvrtfinále třeba udělala. Jo. A ona celkově se tak jako zvedala, že by možná tam ještě dokázala s trochu štěstím bylo vlastně se nějakým způsobem překapit, ale reálně prostě na výhru v té Lize mistrů neměla, tam jak by potkala, jak by prostě podpa, potkala už třeba jenom tu Paříž, nebo Bayern, nebo City, tak by to stejně byla konečná buví, jestli by si nebo Chelsea, že jo. já si myslím, že by a, absolutně m, neměla šanci a tam, že, že z toho penou nějaký peníze navíc, tak jako OK, ale to už jsou opravdu jsou malé peníze. A to samé, co se týče té ligy, tam jestli skončíte v obod druhý, nebo jestli skončíte třetí je ve výsledku podle mě jedno. Tam, tam ta hranice mezi úspěchem a neúspěchem se v případě Barcelony měří vyloženě těma titulama. Takže jestli, jestli vypadnete v osmi finále, nebo v semifinále ligy mistrů, je, je, to samozřejmě, je to samozřejmě rozdíl, dá se říct, to osmi finále je tady po těch letech i nějaká ostuda, ale pro náladu toho týmu nebo pro náladu celého toho klubu a hlavně pro ambice celého toho klubu. Je tady to jedno. No, to samé, to, co, jsem, co, jsem, říkal u té ligy. A jak se ptá předtím, pruser, já tu sezonu neberu jako pruser, já to vedu tak nějak jako něco očekávaného, ale mohla na tom prostě Barcelona být líp, kdyby ty, ty, rozhodující momenty, nebo rozhodující momenty, kdyby spoustu těch momentů, která, který prosrala vlastní vinou, zvládla jinak a jakože to jinak zvládnout mohla. A jsou ty ambice pro těba Laportu jakože reálné? On tu rozpráva, ok, o ligě víme, že tam se už o tom bavili, že to by bylo reálné, ale on tu rozpráva o ligě mistrů, že jsme vypadli z ní skoro, že jsou toto vůbec jakože reálné požiadavky, ambície, které má naplnit Kuman, že je to to, kdo by to vlastně dokázal uhrať s týmto týmom, že on reálně rozpráva o Ligue mistrů. Že to mi přijde jako trošku, také trošku z, z toho No, ta, tady, to je, tady, to je samozřejmě, tady to říkám, tady to je na tomto paradoxí, to je na tomto vtipní, ale i, pojďme se teda už bavit nějakým způsobem o tom Kumanovi, když, když, jsme to takhle mm. napousli. Ta, Kuman byl možná jediný, kdo byl ochotný z, z, těch trenérů, o který Barcelona možná měla zájem, byl jediný, kdo byl ochotný Prostě vyhrnout si ty rukávy a ponořit ty ruce do těch sraček a začít tady s tím nějakým způsobem pracovat. Teď my, my samozřejmě budeme asi v příštích třech, čtyřech hodinách, jak to tak vidím, hodnotit to, co Kuman udělal dobře, co udělal špatně, ale tady to je podle mě to, to, to prvotní, za co si myslím, že si Kuman zaslouží to ocenění a jako šance tam byly, ale říkám, mluvit tady v té sezóně Volize lize mistrů, to, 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 je, úplně, jako mimo. Fakt, kdyby ta Barcelona ten zápas tím, kdyby tam dala tomu Juventusu jeden posraný gol, nebo, kdyby nezavinila dvě úplně debilní penalty proti tomu Juventusu, postoupila by z prvního místa, neměla by v osmi finále Paříž, dostala by se dál, podle mě. Ale zase, jestli měla vypadnout potom ve čtvrtfinále nebo v semifinále, na ten titul prostě v té lize mistrů na rozdíl od, od La Ligy neměla. A tady s tím jsem, tady s tím jsem ani nepočítal po tom, co ona předvedla, bych řekl, že to jedině, jedině potvrdilo. A, a, jestli, jestli tu ambici na výhru v lize mistrů bude mít L Laporta, L Laporta dál, nebo L Laporta musí mít určitě ambici na výhru v lize mistrů, když je to prezident Barcelony. To, to je jako bez zesporu. Ale já jsem to předtím zapomněl tady to zmínit. To podle mě jedna z nejdůležitějších věc, věcí do, do působení Laporty přijde v létě, až se ukáže, jakým způsobem on dokáže zmenežovat ten kádr. Nebo jestli to bude on, jestli to bude Alemány, jestli to bude Planesto, to, to je mi úplně jedno, kdo to bude. Bude to samozřejmě zatím za tím nejvyšším, což je Laporta. A to, to, si, to si myslím, že bude to, bude to hlavní o čem se bude dát hodnotit, jak, jak Loporta tady tu krizovou situaci Barcelony zvládnul, jaký, nebo jaký jaký zvládá a jaký reálně může mít Barcelona ambice v té další sezóně. Jinak mm -hmm. se vyjadřím, že víme, že sa v tej budoucnosti se bude rozhodovat v najbližších hodinách, dňoch. Sám kuman povedal, že můžem a chcem zostať, a bude mít úplnou důvěru vedení klubu, čo bude musí. nemusí. Sako, ako ty pozeraš na Kumana, že reálně si spokojný s tím, čo odviedol, alebo by si klidně uvažoval aj nad tím, že by mohl odjít, respektive že by si ho vyhodil do Slovák, by si mohl. Hele, asi bych ho nevyhodil, protože m, jako, byl bych rád, kdyby Barcelona nebyla Sparta a nevyhazovali trenéry po 14 dnech. To už tady jako zažíváme, jakožto fanoušek jiného klubu, a nepotřebuji to zažívat úplně na dvou frontách, tady tohleto. Přestože. Kuman podle mě někdy nedělá úplně rozhodnutí se kterýma, abych se stotožňoval, tak prostě ve chvíli, kdy už tam jednou šel a ve chvíli, kdy on už prostě si zmampoval to prostředí, tak jak v tom momentálním stavu je, tak už bych mu dal tu důvěru aspoň na dva roky, minimálně na ty dva roky, protože jako přiznejme si to, to že by tam teďka šel jakoby jakýkoliv jiný, jiný trenér, by podle mě... Jednak by to Barcelonu stálo peníze, to je první věc, to o čem si mluvil těch 7,5 milionů euro při vyhození, to je, to je první věc, taky by museli že samozřejmě uzavřít smlouvu s novým trenérem, ten by tam samozřejmě taky mohl mít třeba vyšší plat, těžko říct, to už je samozřejmě druhá věc, ale minimálně by to určitě stálo nějaký peníze. A za druhý, ten nový trenér vždycky musí znova projít celý to prostředí a potenciálně bude chtít používat jiný hráče. To zase stojí peníze na přestupech, který Barcelona prostě nemá. Jo, takže ten Kumen uh, už si aspoň nějakým stylem ten kádr formuje. Mluví se teďka o Depajově, k tomu se asi předpokládám, ještě dostaneme nějakým způsobem za chvíli. Uh, já bych ho tam upřímně asi nechal, přestože to není úplně můj vysněný trenér, tak si myslím, že Barcelona momentálně nemá jako na obzor nějakého top trenéra, který by tam měl zamířit a je to jednoduše podle mě jako nejefektivnější možnost, kterou Barcelona může zvolit. Mm -hmm. Luky, ty, prigetí taky trošku, přijetí prigetí rozumne, že se reálně otvoreně rozprává o tom, že by Kuman mal skončit, že to tak jako, že Laporte tak jako, že načrtol? Hmm. Asi ne, nebo já bych pro ten tak určitě nebyl. Za mě Kuman sice nějakým způsobem neohromil asi nikoho, ale na druhou stranu neudělal ani ostudu, uh, hodně bych, hodně i souhlasím s tím, co říkal Honza, že byl právě on ten možná v vozovkách jako jediný, kdo si dokázal vyhrnout ty rukávy a jít do fakt těžké situace a nezáviděný hodný, kdy se řešilo, že Messi vůbec v tom klubu ani nechce hrát a on do toho stejně jako šel, to bylo fakt jako velmi nepřátelský Když do toho skočím ještě, čím by tě ohuril? Si byl, že mě ohudil, že Čím by tě ohudil, jakože. No, tak v momentě, kdyby třeba vyhrál tu ligu, že jo, mm -hmm. by to zas tak daleko jako nebylo. Mm -hmm. Ty týmy prostě taky byly špatný. Jo. A to je jako, že vyhrá, víš, že skoro vyhrál Real, kde dával góly jako jenom Benzema, víš, jako a zálohu mají 15 let už stejnou, nebo vyhrálo Atletico, který brá, brání i proti Chetafe. Víš, jakože to reálně. To, tím, to by tím tě to hej. <laughs> jo, jo. Ja, jako, no pra, jako by jo, protože dokázal by získat titul. A v momentě, kdyby, získat, i kdyby to bylo proti týmům, který jsou prostě špatný, tak on reálně dostal špatný tým, to je fakt. A kdyby s tím, nebo ne špatný tým, ale tým ve špatném špatným rozpoložení. Mm -hmm. A v momentě, kdyby s tím týmem ve špatném rozpoložení dokázal porazit i ty týmy, které jsou taky ve špatném rozpoložení, tak by pro mě. Tak tím by mě jakoby určitě jakoby dostal. A v žádném případě bych ne, neuvažoval nad tím, že by se mělo řešit nějaký vyhazov nebo něco podobného. Mm -hmm. Takže, jakoby jakoby jo. Ale, ale právě z té pozice, kde. Otázka je zase, z čeho vybírat. Další věc je finance, je důležité koukat i na ty finance. Zase muselo by se mu platit ten bonus, tam byl nějakých 7-8 milionů euro. A to ano, to pol je a... a ještě tak doplním, že Kuman byl první, který si chcel v decembri, alebo když se hovořil o tom znižování platu, tak Kuman byl první, který si ten plat znížil. No. Aj napríklad, například, čiže pomohl tým pomohol napríklad mm. o tom, že nový manažer by na takéto niečo nemusel pristúpiť a možná by chcel poriadný kontrakt. Víme, že no. běžně mají 10 až 12 milionů, 15 konte, hej, napríklad. Uhum. Co další výdavky pro Barsu, které si to možná nemůže ani dovolit. myslím, doložit. že Simeone byl na poslední no. placený, ne? Může být, může být. V Španělsku nevím, jak to je, ale prostě, když se pozrieme, tak Conteho má 15, Mourinho má nějakých 15, alebo kolko mal v Tottenhame. Čiže další manažer v Barcelonie pro mě tiež mal jakože velkou raketu peněz. Já bych jenom, jestli můžu, já bych jo. se jenom drobně zastal Atletika teda a, a, Simeoneho. Mně přijde, že oni se tak nějak posunuli, co se týče atraktivity toho svého fotbalu. A že... Ale proti velkým týmům stále nějak, absolutně žádná snáhrať. Ne, on právě říkal, že brání proti je to podle mě už teď tak úplně, úplně jako neplatí, ale to, to je. Mm -hmm. hm. ja, ale jako je pravda, že je prostě ve, ve španělské lize nesledu. A v momentě, kdy jsem se podíval jako na nějaký zápas, tak jako zkoušel jsem asi tři nebo čtyři a ani jeden jsem nedokoukal do poločasu. Mm -hmm. Ale pos, je posunout posunuli a, asi, ale... Je, jo, je, jo, asi, asi jako nějakým způsobem, jako jo. Ale... No, ale, ale pro ale je to, jako když jsem viděl zápas Chelsea Atletico, jako, to je, jako byl totální pain, prostě to, to, se v absolutně nedalo dívat, jako to bylo úplně šílený. Takže... 6 -3 -1. No, takže už nevím, co jsem chtěl říct předtím. Hmm. Já ja tak ještě doplním k tomu Kumanovi, že za mě o jeho výjádzové jakože trošku úplně, že, ne že trošku, ale úplně, že mimo trošku úplně. Za mě zobral nejtěžší práci na světě, co týka fotbalového prostředí. Pro mě nikdo nemal horší práci jako Kuman. Hmm. Mal tam nespokojného Messiho, Nehovorat o tom, že ten tlak na toho manažera je brutálne velký, pretože stále trénuješ v Barcelonu a nikto nerieši, či si v sračkách alebo nie si, čiže každý ťa bude aj tak riešiť, nikto ti nedá čas, ako napríklad Artetovi v Arzenale alebo Solšerovi v United a podobně. Absolutně nikto ti nedá žiadny čas. Mal tam deravú obranu, minimálne posily, slabý káder, dá sa povedať. Viem, že ani konkurencia nebyla ideálna, ale na druhou stranu dokázal bojovať o titul a čo je možno ešte pre to najdôležitejšie, tak jednak naštartoval Messiho, Uvidíme samozrejme, či ostane alebo neostane, ale naštartoval Messiho. V roku 2021 naštartoval Griezmana, aspoň čo sa týka štatistik. A ďalej, čo je pre mňa kľúčové, dostali šancu hráči ako Mingeza, Araujo, Pedri, Iláš Moriba a to je ten smer, ktorý, ktorý v ktorom chcem vidieť Barcelonu, že prostě tí mladí hráči OK, Alenia Puš šancu nedostali, ale Mingeza, Araujo, Pedri, Moriba dostali šancu, sú to mladí futbalisti, budú možno stavebnou tou toho kádru, proste piliermi, a keď nie, tak budu aspoň na lavičke ten káder. Vieme, že Moriba Pedri majú brutálnu kvalitu, brutálny potenciál, čiže aj toto by som chcel vyzdvihnúť u Kumana, že prostě nebál sa tej prestavby a dal šancu tým odchovancom tej Lamasie. A myslím si, že ani jeden zo štvorice Mingeza, Araujo, Pedri, Moriba, a keď viem, že Pedri je akože nákup, tak nesklamal. Prostě to sú brutálne dobré ťahy, a ktoré by možno pod Valverdem alebo iným manažerom ani se neudělali. Čiže to je také ještě za mě plus uh, pre Komana. Uh, ako to vidíš ty Honza? Ako má tvoju důvěru, respektive čo bys si chcel u toho Kumana ještě vyzdvihnout možno? Já Zase se omlouvám, já začnu trošičku, jinak abych, s, aby jsme to smetli ze stolu rovnou. Uh, já si myslím, že velko i ty, kdyby jsi byl v pozici prezidenta Barcelony, že po tady té sezóně budeš se štelovat do té pozice, že uh, ta Kumano... Kumanová trenérská lavička není úplně jako jistá minimálně. Nebo okay. určitě by si to, to zvažoval. Podle mě tady, tady, to je povinno, po takový sezóně je to povinností toho vedení. A že musí ty možnosti prostě zvážit takže musí dát najevo, že takovým stylem Kuman jako pokračovat nemůže. Já bych ho... A je k to, aj například tomu, že například ta druhá polovica sezóny od 13. decembra do 10. apríla on tam mal 14 výher a 3 remízy. Tak mě je to znak nějakého progresu? Já tady to jsem říkal, samozřejmě nějaký progres tam byl, zapříčený dost tím, že Barcelona byla i efektivnější, ale furt tady nejde upřít to, že v těch velkých zápasech Barcelona tahala obecně za ten kratší konec. Že no. na já nechci říkat na špičku, protože atletiku a Real Madrid teď nejsou špička, ale nakonec s tím Atletikem i s Realem má prostě špatnou bilanci. I když si nemyslím, že by to byla vyloženě kumanové vina nebo vina Kumanovy taktiky, částečně ano, ale tak bych, že to bylo spíš o tom týmu, co, což je celkový problém, tak si myslím, že tady to taky jako o, o něčem vypovídá a že je třeba to zvážit. A takže od Barcony, nebo od Laporty naprosto na místě, že asi zvažuje nějaký jiný možnosti, ale zároveň bych chtěl říct to, že si nemyslím, že by Kuman měl být hozený, protože já jsem, já se tím jako nebráním asi zastánce Kumana, nebo teda nebráním. Nezastírám to, že jsem asi nějak, nějakým způsobem zastánce Kumana, protože za prvý. mě se ten fotbal pod ním, jak se vyvinul, docela líbí. Přišel mi prostě energičtější a když se podíváme na statistiky Barcelona z ligy měla jednoznačně nejvíc gólů, nejvíc střílela na, nejvíc, nejvíc stříle na bránu a tak dále. A i, i ve vytváření šancí, což si myslím, že by se mělo v případě trenéra hodně zohledňovat nějaký XG a podobně. Já se na to teda koukám docela rád. A tam, tam podle mě se projevuje to, že Kuman nějakým způsobem ten, ten tým dokázal pozvednout, posunout i nám. A mně se na to jako koukalo dobře. A to, to, to je, je z mýho pohledu jedna z těch nejhlavnějších věcí, proč vlastně Kumana obhajuju. Ale zase beru to, že někomu se třeba tady to líbit nemusí. A tím pádem tady to, tady to plus u, u něj padá. Zároveň je potřeba zmínit ale i to, že se tam v relativně krátké době vystřídali tři trenéři a s hodně odlišnými přístupy. A je tam, na tom se podle mě ukázalo to, že je v první řadě potřeba zapracovat na tom kádru. A ne, nemůžeme teď ani doufat v to, že by přišel nějaký vyloženě geniální trenér. Takže jenom právě tady z toho důvodu si myslím, že nemá cenu tam dávat někoho jiného než Kumana a prostě mu ještě ten jeden rok dát. Hodně se ale projeví to, jestli, jestli Laporta teď bude jednat s Messim a jestli Messi Laportovi řekne, což klidně může, že pod Kumanem tu budoucnost nevidí, tak potom se tady vůbec nemáme o čem bavit a zařídí, zařídí se to podle toho, co bude chtít Messi s Laportou. No. Luky, myslíš si, že možná mít Messi to silné slovo při vyjednávání o novém kontraktu? Že prostě povede, že ostane jako Pokud by se tohle stalo, že on by tohle řekl, tak. Nebo takhle. Myslím si, že pokud Messi řekne, že zůstane za podmínku, že chce hrát pod jiným trenérem, tak si ten trenér vymění. O tom jsem přesvědčený. A myslím si, že přijde s nějakým jménem? Protože to je dost důležité, že povede, že pod Kumanou budeme, ale přijde mi někoho jiného a bude to ještě větší katastrofa já si nemyslím, že se to stane já si nemyslím, že přijde a řekne to jenom jsem se s ptal na to, jestli má takovýhle slovo za mě má, ale nemyslím si, že se já, se tak to stane. já si tak asi úplně nemyslím, že se to stane když jsem to jako tady nastínil mně mm. přišlo, že právě to, jakým stylem začal Kuman hrát, že i Messi ho ten fotbal potom začal víc bavit a byl na tom hřišti potom takový živější, ale víme všichni, že Messi chce ty tituly dostal akorát kopu proti tragickému Bilbao. Ani, ani tu ligu neudělal a v lize mistrů fakt letos, letos, prostě bez šance a řekl bych, že i kdyby se to léto povedlo nějak suprově, že ta, ta šance bude minimálně s otazníkem jako pro tu, pro tu další sezónu. Takže Messi, Messi, jako podle mě, i když měl tu náladu lepší, tak on bude nespokojený, ale řekl bych, že ani Messi by si, by si, nedokázal říct nějaký jméno, který by tady to zachránil, protože je potřeba v první řadě se zaměřit na ten, na ten kádr, podle mě, spíš než na toho trenéra. No ale abych teda k těm, k těm pozitivům tady samozřejmě souhlasím, to si, to si myslím, že byl i jeden z důvodů, proč se Barcelona obrátila na Kumana, že on s těmi mladíkama dokáže pracovat dobře, že tady nějakou tu transitní nebo nějakou tu přechodnou sezónu tady v tom docela zvládnul, že tam dal prostor těm mladíkům, jak jsem říkal, plusem bylo to, že dokázal ožit toho misio. Taky bych zmínil to, že Busquets pod ním úplně, ne, tomu, jsem, tomu jsem třeba, tomu bych ani nevěřil, že pod ním Busquets najde takovýhle druhý dech, jako našel. Zároveň De Jong pod ním vyrost najednou o dvě, o tři třídy, protože předtím, před hrál De Jong tak, že jsem si říkal, proč za ní Barcelona dávala takový prachy, až teďkon za Kumana začal opravdu rád, že to, to dává smysl, že za ní Barcelona dala takový prachy. Takže si myslím, že těch, těch pozitiv tam ve výsledku bylo docela dost. I když to možná nejsou úplně pozitiva, který rozhodují o tom, jestli Barcelona naplnila ty své cíle nebo ne. Mm -hmm. o, Sako teda zpovědal Honza nějaké plusy? Máš tě nějaké minusy, že to ti vadí na Kumanovi? Hele, v některých momentech za mě jako nereaguje adekvátně v průběhu zápasu. Nebo respektive takhle. Já nejsem fotbalový trenér. Jo, takže samozřejmě třeba třeba jsou moje myšlenky úplně mimo. Ale v některých situacích si myslím, že ty střídání, nebo respektive vůbec třeba nezměna taktiky v některých, v některých případech není adekvátní. Ale to prostě je jako normální. Jo, to prostě relativně se stává běžně u, u, u velký většiny trenérů. A já se vždycky spíš říkám, že to je spíš jako tím, že. On ví něco, co já ne, a díky tomu se rozhodl nějak, jo. Ale, ale někde mi to přijde vyloženě nesmyslný. Na druhou stranu souhlasím s tím, co říkal Honza, že například, například Busquets, jako už jsem si myslel, že je fakt starý železo, ale teď tuhle tu sezónu jako nepředváděl úplně, nějak, jako úplně strašný výkon, je to samý Dejong ten se hodně posunul, takže s tím bych jako 100% souhlasil. Mhm. Mhm. Jinak týká toho Kumana, tak čo jsem si tak přešel, tak weby a názory na něho tak často se právě ako povedal Sako, hovorí o tom, že nestrieda dobre nereaguje na zápas, hovorí sa o tom, že vlastně ani nerotuje, že Barca má 14 hráčů, kteří plasticky hrávají pravidelně mm. a jinak nikto to je to, čo sa mu často akože vyčíta. Sam aj Kuman povedal, že nie som však zástancom mnohých zmien, pretože jak mužstvo funguje, nie je potrebné korigovať veľa. Pre náhradníkov je to ťažké, pretože na trávník sa nedostávajú často, ale nejdůležitější je tým. Príjmeme rozhodnutia v závislosti od našich pocitov a fyzických dát. Čiže toto je niečo, čo sa mu často vyčíta. Honza, ako to vidíš ty, ten, tento aspekt, že je to fakt tak, že Kuman by mal častejšie rotovať, alebo tam proste nemá kvalitu? No, za B. Co se, co se týče té tý rotace, já bych neřekl, že Kuman rotoval nějak málo. V Kuman naopak bych řekl, že zkoušel, zkoušel jednak různý, různý formace, různé taktiky a zkoušel různý hráče. Řekl bych, že spoustě hráčů dal toho, prostoru teda asi víc, než by si zasloužili, že, ale zase, já jsem tady na, na to úplně nějaký číslo nekoukal, kolik on prodotoval hráčů, ale opravdu si nemyslím, že by tady v tom byl nějak horší, než ti jeho předchůdci, a protože ti se kritizovali za úplně to samé. Co se těch střídání týče, jak, jak říkala Sako, jak to mám úplně stejný přístup. Sice kolikrát si řeknu, že to, že to bylo nesmyslný, ale u každého trenéra, a to, to přísám u každého trenéra, jsem tady to vždycky bral, takže je, je, on je ten člověk, který s nimi tráví denně kolikrát i 12 hodin studováním toho, co, co oni jsou, začmá kolem sebe tým profesionálů. A my je vidíme jednou, kolikrát jen za, za týden na půl hodiny, že jo. Takže tady v tom případě rozhodnutí toho trenéra respektu a Nemyslím si zároveň to, že by, co se týče střídání, byl Kuman horší ten než ti před ním, protože já si třeba pamatuju u Valverdeho, že můj nejlíp, nejlípko, nejlíp komentář na webu byl, když jsem kritizoval to, jak střídá Valverde. Jo. Takže vždycky hmm. se na každého trenéra v Barceloně nadávalo, jak střídá i, i na Guardiolu na Enriqueho úplně, úplně jako extrémně jsem si myslel a to, to, se, to se podle mě jenom stupnilo. takže je možný teda, že ty trenéři, co se týče toho střídání, chodí jenom, jenom horší a horší, ale je, jak si se ptal čistě na tu rotaci tam, řekl bych to, to jediné, co fanouškům vadí a možná, že to jenom českým fanouškům protože mi nepřišlo, že by ve Španělsku takováhle nálada byla je nenasazování puže, že pak by to bylo, co se týče rotování hráčů, úplně v pohodě. Ale v tom, v tom útoku, jako viděli jsme hrát Trinka, tak zkusil to, nějaký prostor tam dostal, nebylo to nic. Pak, jak víme, stoprocentně by hrál víc Faty, to si myslím, že dost jako Kuma nasazil, protože Faty ten měl prostě ten úplně brutální a řekl bych, že z těch hráčů, co on měl úplně největší potenciál a nakonec se, se zrakují, že ani nevíme, jestli, jestli, bude hrát vůbec příští sezónu, protože už je to nějaká čtvrtá operace, jeho žila, takže tady to, tak, taky, jak bych řekl, že byla pro Kumano dost velká smlouva, protože Faty mě v některých těch momentech ve Vápně připomínal E to a, a, to parcelně strašně právě, jak jsem říkal, chybělo nějaká, nějaká ta efektivita. Já neříkám, že bych ve Fatim, který je, je primárně křídlo, viděl okamžitě nějakého zabijáka do vápna, ale jsem si celkem jistý, že by to s Fatim dopadlo, dopadlo líp nebo minimálně. Kdyby to dopadlo stejně, tak byste si říkali, byl tam prostě takhle mladý hráč a nebyl tam Griezmann za 120 milionů nebo, nebo za 140 nebo 140, nebo, i ten Dembele, že? protože tam opravdu Kuman, jako Řekl bych zkusil, zkusil úplně všechno, až možná na toho puže, který mu mohl dávat prostor víc, ale zase. Puž už není nějaký úplně super mladý hráč, má prostě postavu dítěte. A já, mluvilo se hodně o těch jeho manírech a já tady nebudu soudit, jestli se na něj Kuman zasednul nebo ne. Budu soudit jenom to, co Puž předváděl na hřišti. OK, nedostal tolik prostoru, aby to hodnocení bylo úplně vypovídající, ale mě osobně se třeba puštěma těma svýma výkonama nějak jako moc nelíbil a byl jsem, byl jsem rád, že tam Kuman zkusil dát toho Moribu, který je typologicky úplně jiný hráč než Puš a viděli jsme, jako kdyby, kdyby Moriba proti tomu Realu nenarval dřevno a dal tam gol, tak hmm. jako si myslím, že uh, ta, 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 taky, se, taky se baví vodičem jiným. takže zase to, že nedostal šanci Puš udělalo prostor by to by nebylo, že by tam Kuman nadspal někoho, jako si myslím, že tam třeba Valverde předtím dost spal za zásluhu jenom. A co se týče nějakého opomenutí Paniče, to jako úplně chápu, protože Paniče podle mě nechtěla ani samotná Barcelona. To, to, tam, se, tam se prostě jenom zase oddalovaly finanční problémy, A, takže se, já bych jako ani nechtěl, aby, aby hrál Panič ten Bjanič reálně nic nepřevedl. když jsem ho viděl hrát, tak jsem jed, asi jeden zápas měl dobrý a jinak jsem si říkal, že absolutně nechápu, co, co jako mohl předvádět tom, tomu momentu, protože on, on, je, on je prostě pomalej, přijde mi hrozně alibistický, takže jsem rád, že že uh, pěniče nenasazoval a jinak tam v tom, v tom kádru, já si to teda ještě rychle tady zkusím rozkliknout, abych na nikoho nezapomněl, co to jsem zmínil, takže no jasně. Trinkao, půže máme pianiče, Kutýňo, říkám svatým, ty, ty ani hrát nemohli, nemohli. Pak tady Mateuš Fernandéš, zase hráč, který ho nikdo nechtěl, který ho předtím nikdo neznal. Nedivím se vůbec, že nenastupoval. Pak jsem ještě párkrát čet komentář, že měl zkusit Konráda de la Fuenteho, což je zase další velice mladý odchovanec, ale Zas tak špatně podle mě na tom: Trinkao, Griezmann, Dembele a už vůbec ne, Lord Braithwaite nebyli, aby aby tam musel ještě za každou cenu zkoušet zkoušet dalšího, dalšího mladíka. Jakože e, reálně podle mě ten pro, protočil tak nějak všechno. A speciálně to bylo vidět na té obraně, že tam už podle mě nemohl vyzkoušet jednou kombinaci tam se na, naopak u té obrany jsem viděl, že nikdo kritizoval, že to, že to spíš nezastabilizoval, ale opět, jak to chcete zastabilizovat, když tam máte hráče jako Lenglé, Umtity, který musí pryč. Minimálně, minimálně Umtity. No. Když Piqué, který před tím svým zraněním hrál velice dobře, řekl bych minulý rok, že jsem měl taky z něj docela dobrý pocit a před tím svým zraněním teda První, tady tu první třetinu tady tý sezóny si myslím, že jsem taky z docela dobrý pocit a on potom, že on nastoupil hned po zranění proti, proti Paříži, jak Barcelona dostala čtyřku. Tak to vím, že s postupem času taky, taky nikdo kritizoval, ale je třeba si uvědomit, že by proti té Paříži potom hráli hráči, který za prvý z většiny nikdy, nikdy takovýhle zápas nehráli, na rozdíl od Pikého. A za druhý to byli hráči, kteří v předchozích zápasech dostávali hodně gólů od slabých týmů. Takže tady se zase podle mě projevila nějak... Tady podle mě měl Kuman dost smolou pozici, že on reálně, i když tu důvěru v nikoho vložil, tak potom to odešlo, takže piké najednou, já nevím, co se mu stalo, prostě začal hrát úplný hovno. Lengle ten, ten kolikrát byl vyloučený, nebo tam zákroky je jediný hráč, který byl rozehraný a potom, potom, prostě se nechá vylučovat. Jediný, kdo opravdu měl potenciál na to být top stoper aspoň v rámci španělské ligy, byl Araujo, jenomže ten se taky zranil stát čtyřikrát, že jo. A ta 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 hmm. taky tam prostě zaměnil, co si pamatuju, proti tomu je, to ještě, on dostal taky nějakou červenou kartu, nebo taky úplně jako nějaký nesmyslný věci předtím, ale e, fakt jako Araujo, ten je volevil vejš, než všichni ostatní, nicméně taky se na ně nemohl spojenout. To samý Firpo, opět hráč, u, u něho něhož je jasný, že přišel nesmyslně, tak to s tím jako do nějaký extra rotace není potřeba počítat. Je, je, ještě, když je to levej v obránce a zase to jsem předtím možná nezmínil, Alba, ten si myslím taky docela se pod Kumanem rozehrál, takže tam ani žádná rotace by nedávala smysl. Takže tam po tom, co tam už zbývala jenom Mingeza, zase Mingaza, předtím úplně známý jméno, který Kuman vytáhnul, ty šance mu dával, dával mu tak jako šance na různých pozicích, ale myslím si, že kdo viděl Mingezu pár zápasů, je vidět, že ten Mingeze určitě potenciál má, kolikrát předvede i směrem dopředu. Dobrý moment je, je rychlej, ale zároveň je to takový plašan a jestli jste koukali třeba na klasiku, co si snad koukali, tam i když Viničiu snad, teď nevím, jak v tom klasiku, jestli Minichius, ten Viničius nedává gola, myslím, že jo. Ale měl to jedno, to jedno, jestli dává nebo nedává. každopádně přes Mingezu chodil do kvanta, kvanta šancí velkých. Hmm. Ale to bylo zase jenom z toho důvodu, že Mingeza úplně nesmyslně na půlce vystupoval. A pak to kolikrát dokázal na tou svou rychlostí a ještě Viničus se kolikrát o ten míš obrat, jo. Ale tak, taky tam bylo vidět, že Kuman z toho vyloženě květ, co tam Mingeza předváděl. Takže si tady s tím hráčem ještě úplně asi nedokázal poradit, což eh, podle mě je, je logický, když je to jeho první sezona, když, když je ještě mladý. Takže tady na, na toho se taky nedá spolehnout. No a, a potom samozřejmě eh, obětních beránek eh, Roberto na pravé straně. No, já eh, se hráčů jako Roberto taky vždycky jsem se zastával, samozřejmě to, co Roberto letos předváděl, to, to dobrý nebylo, ale opět glorifikovat Desta, to byl absolutní nesmysl je vidět, že ten Dest má taky ještě hodně dlouhou cestu na to, aby vůbec se dostal řekl bych na nějakou uh, Robertovu úroveň, ale což možná říkám blbě, ale aby aby ten jeho přínos pro, pro Barcelonu byl přínos, co si myslím, že uh, Roberto za ty roky udělal. Čili, mm -hmm. abych to ještě jednou shrnul, řekl bych, že z toho kádru Kuman vyzkoušel víc než dost, že rotace tady v tom případě byla úplně v pořádku, ale projevuje se prostě, že ten kvátr tu kvalitu nemá. Mm -hmm. On za to, to pěkně jakože zhrnul. Pojďme ale dále, protože máme obmedzený čas. Leo Messi, to je jakože velká téma. Víme, že v druhé polovici se dost prebral ukončil sezónu so štatistikami 47 zápasov, 38 gólov, 14 asistencií, brutálne čísla. Sako, ako to vidíš ty? Ostane Messi v Barcelone alebo pôjde preč? Ako by si to vlastně ty videl? Pretože vieme, že v tej druhé polovici sezóny už to byl taký vysmiatý Messi, taký ten šťastný týpek prostě Čo sa mu vlastne vyčítalo v prvej polovici sezóny, že bol taký chmuravý nechcelo sa mu, ale v druhé polke se to zmenilo. Čiže myslíš, že to je znak toho, že Messi je šťastný a že ostane v Barse? Mm, jestli je šťastný, to úplně nevím, ale myslím si, že znakem toho, že zůstane je příchod Agiera, o kterém předpokládám, že se taky budeme ještě bavit. Ale jako kdybych, kdybych teďka dal, abych sadil tisíc euro na to, jestli půjde pryč nebo nepůjde, tak si sadím 100% na to, že nepůjde pryč. Mm -hmm. O tom, aký to má samozřejmě plyn na Barcelonu, se asi nemusíme nějak bavit, prostě Messi musí ostať. Uh, je to to nejlepší, samozřejmě, se pro Barsu stať. Lukáš, jako to vidíš ty s Messi? alebo prostě zostane. A jaký vplyv vlastně. na to může mít Aguero? Ale určitě jako zůstane. Jako já nevěřím tomu, že by odešel momentálně. V první, nebo na, před sezónu, když jsme se bavili na začátku sezóny, v první polovině sezóny OK, tam to byla trošku jiná situace, ale prostě ta situace se za mě změnila. Jak už říkal Sako, příchod Agera je toho jasným důkazem. Jednoho kámuše mu v létě vzali, tak ho nahradili jiným, který nemá zkušenosti z La Ligy a je častěji zraněný politika výborná, ale tak tam nehodí o On... peníze, jako tady u toho. No nato, já vím, jo? ale prostě vyhodit Suárez a vzít Aguera, ty vole. Bych <laughs> se viděl lepší rozhodnutí. Ale pokud teďka ještě čistě o Messiho nejdem řešit tady agero Agero Suárez, výměna, co se asi dostaneme, tak za mě jako Messi zůstane. A právě má tam teďka, má tam místo Suárez novýho kámoše, takže za mě to je taky znak toho, že zůstane. Mhm. Mm se týká té výkonnosti, tak víme, že v té druhé polovice sezóny byl fakt brutální. Je to, to taká definitivná bodka uh, pro těba, co se týká toho, že Messi alebo Ronaldo? Protože za mě Messi aktuálně daleko prekonává Ronaldo a podle mě útočí na sedmu zlatou loptu. Kámo, tak to určitě neútočí ve hře 100% Lewandowski No, co se týká kvalit, čísel, tak Leo Messi je suverénně prvý to za ten, bych řekl. Ale... <laughs> za, za, mě si to 100% jako zaslouží, jakože leva už jenom za to, že mu to minulý rok ty vole ukradli. A, ale to je jedno, asi za míšte to nebudem, ale neři, jestli ty vole, nevím, ale já je prostě beru jakoby na stejno, nevím, nevím, jakoby za mě Ronaldo má ještě horší jako výchozí pozici v, v Juventusu, než má, než má Messi v Barceloně, Rozdíli je jestli ti tam tyhle připravuje přihrávky Bentancur nebo De Jong, a <laughs> nevím, jako podle mě, jako ten Juventus jako je úplně jako v prdeli, ale že úplně, mm. oproti tyhle, oni skončili i za AC Milan, nebo ještě ne, možná, ještě je, nie, poslední, poslední kolo je poslední kolo, vy můžou nakonec skončit čtvrtý, ale jako Juventus je úplně jako mimo a tam jako nikdo nic nedává, tam, tyhle, tam to stojí čistě jenom na Ronaldovi, takže tady bych jako vůbec nechodil do toho, jestli Messi v tomhle zastínil Ronaldo nebo ne. Za mě oba dva měli jako vysoce nadstandardní sezónu oproti tomu, v jakých týmech jakoby, nebo na jaký úrovni jsou jejich současný týmy. Tak oba dva jako podle mě jsou jako hodně daleko. A co se možná stálo podle těba, že Messi zrazu takto ožil? Vůbec nevím. To neví nikdo kámo víš co. Honza, co se stalo, že Messi ožil? Ty to možno věš. Ale já jsem to říkal, mně přijde, že Messi zase začal bavit ten barcelonský fotbal, že předtím to prostě bylo tak, že ho ten fotbal ani pořádně nebavil, oni se tam tak nějak dělali, co chtěli a to, to ne, nebylo dobře, neměli pořádně z nikoho respekt, ty výsledky taky už potom neměli. Teď se chytli aspoň trochu, ne, řeknu nějaký nějaký vítězný vlně hráli takže to podle mě Messi mu mu vyhovovalo, což se potvrdilo i na těch číslech. A jak, jak jsem jak no. jsem říkal. Ostaněme si? Co? Ostaněme si? Nedál bych tomu asi 100% jako Sako. takhle optimisticky nejsem. Spíš bych řekl tak jako 75, že že jo. Mm -hmm. Ale fakt se jako umím představit, že by si že... Jako, co, co tě vede k tomu, že že nezůstane? to, co jsem zase říkal s těma titulama, že mi si chce vyhrávat tituly, podle mě v Barceloně tady po té sezóně bude ještě víc přesvědčený, že se mu to nepovede. Prostě ten čas se mu nějak ke konci chýlí, když ve Španělsku minimálně, když to není teda proti Reálu Atletiku furt nominuje, i když i proti tomu Reálu, hlavně proti tomu Reálu, klidně mohl obě dvě ty klasika rozhodnout, ty se k tomu takhle vrátím. Furt na to ty šance hmm. měl. Takže v tom, v tom Španělsku on má furt dominantní pozici, proto si myslím, že on sám by asi cítil, že tam může být ještě velký přínos. Nicméně si myslím, že to, jak se mi si rozhodne, bude záviset právě na tom, co si, co si řeknou s Laportou. Jestli Laporta dokáže už během toho, toho července, kdy stejně se bude hrát, myslím, Kopa Amerika, že jo, v červenci. To věřím, mm. Takže tady to Messi asi úplně nebude řešit tu svoji budoucnost vyloženě během kopy, takže bude záviset na tom, co, co Kuman nejenom naslibuje, ale co, teda, Kuman, co Laporta nejenom naslibuje, ale co i v tom třeba červenci předvede na přestupovým trhu, protože zase si nebudu představit, že by ten podepsal jenom a Agiera, Depaje, Garciu, že to, že to, bude stačit a zároveň, kdyby třeba do Real opravdu šel Mbappé, tak to je Barcelona úplně v To <laughs> <laughs> To jako bez šance. Zase um, Atletiko to podle mě bude hrát tak jako na stejné úrovni, akorát ten, Real si myslím, že ten už dolů o moc nic nic nemůže, spíš se teď tak nějak odrazí a, a půjde, půjde, nahoru a tak jako Messi musí mít pocit, že ten příští rok aspoň tu ligu udělají, ale opět Messiho ambicí je vyhrát ligu mistru, Těž, těžko říct, mě, mě nepsal, jestli mu bude stačit jenom šance na to vyhrát ligu. Mm. <laughs> Luki, Luki vyhrá podle a Messi trofej v Barceloně, keby ostal. Hrozně bude záležet to letní přestupový období, no, tam... OK, ako, na Ligu ako... Maestro, myslím, že ten tým bude, a i kdyby to leto bylo úspěšné, dali mi tomu do nevěřím dvou tomu. tomu nevěřím vůbec. Máme to rovnak... no a to je, to je, právě to, o čem mluvím, že jo. Je, to fakt, sice teď Barcona po tom, co splatila ty dluhy z těch z tý půl miliardy tam jestli jim zbývá nějakých 60 z toho ještě a dejme tomu, že vlastně Laporta hlavně musí ty příjmy vygenerovat z prodání těch asi deseti hráčů, kteří vyloženě musí odejít. To tam, jdeme na to teraz. Tam, dobře. Tam, tam, jak jsem říkal, se ukáže to bude zatím největší mezník tady to přestupový období Laportova pro působení čele Barcelony, jak dokáže se zbavit Kutýňa v první řadě, Griezmana s otazníkem, to by záviselo na tom Kutýňovi, ale když Dembele taky s otazníkem, musí odejít 100% teda Umtity. Z já, sice, já, jsem z něj taky kolikrát vyloženě brečel, nadává se na něj, ale zase jestli, jestli on by přistoupil na nějakou změnu platu, já bych s ním úplně ne, neměl problém mít ho nějaký, nějakýho třetího, čtvrtého stopera, protože on proti měl se týmu kolikrát zahrál, jako prostě, že uh, si tam rozhodčí těch jeho faulů nevšímal a tím pádem on byl dá se říct neprostupná zeď. To samé uh, na, na pikem tam asi taky bude to záviset, uh, jestli on, on už teda si nechal slížit tu mzdu, ale jestli dál půjede sem zdou. ale už jsem pikého o něm mnohokrát mluvil, mluvil v dobrým světle i po té minulé sezóně, kdy on jako první, i když si myslím, že on zároveň nemusel, on jako první položil tu hlavu na špalek a řekl, klidně mě to tady usekněte, protože jsme fakt kreténi, co jsme tady předváděli a řekl bych, že ten Piké prostě jako nějaký aspoň mentální vůdce té obrany, že má dobrý vliv na tu kabinu, tam svůj post mít bude, i když když třeba na hřišti, na hřišti nebude, doufejme tady s tím výkonem ano Takže tím, tím je asi potřeba začít. No to samý Lord Braithwaite pravděpodobně bude nevím kam. Uh, Mateuš Fernandes úplně zbytečný hráč, Pjanič, úplně zbytečný hráč co nevím, jestli, jestli, jestli s tím trinkem to trinka asi ještě prodávat nebudu, s tím to ještě zkusej, ale řekl bych, že se taky, jestli se uzdraví faty, tak tam taky bude za dvě, za tři sezony zbytečný, ale fakt jako závisí to i na tom, jak tam právě třeba zvládnout toho Dembeleho a podobně, čili je, je ta situace opravdu, řekl bych, komplikovaná, i toho přestupu trhu i ty barcelonské soupisky, nebude to jednoduchý určitě tady to vyřídit. Po tom, co předváděli Barcelona, sice to nebylo podle portu, ale co Barcelona předváděla v přestupech poslední roky, si nemyslím, že se to podveře, povede tak, jak bychom si všichni přáli. Ale doufejme teda, že opak bude pravdou. Já jen tak doplním ty jména, o se rozpráva, tak aby jsem to nějak zhrnul, tak to je Neto, Umtiti, Firpo, Alenia, Puš, Coutinho, Pjanič, Braithwaite, Griezmann. Uh, Sako otázka na teba, kdo by mal odísť, kdo je vůbec z těchto měn predatelný, to je pro mě to nejpodstatnější. a koho Česně. by si možno predal ty ještě? Ještě jednou mi řekni ty jména, o kterých Neto se bavíme. Neto, Umtiti, um, Firpo, Alenia, Puš, Coutinho, Pjanič, Braithwaite a možno ještě i Griezmann. Tak to se nezapamatuju, ale <laughs> Umtiti bych 100%, um, ty ty 100 prodal, ten podle mě, mě prodatelný je. Tam si myslím, že to jako bude. Firpo asi, asi to stejný, ten asi úplně nepřesvědčil, i když jako pořád ten levej bek je prostě strašný struggle u Barcelony, ale on je struggle dost jako tak nějak všeobecně. Neto, jako otázka, no, zase otázka, jako co tam chceš mít za, za jako náhradu na Golmanovi. Rezervu asi iba někoho z Bčka. Hmm. No to se mluvilo o peněz, samozřejmě často ne, ne, já jsem, je já jsem někoho... to zapomněl, ten, ne, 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 to je tam taky na té soupice víceméně zbytečný. Když teda terštegen, tomu by nějaká konkurence slušila, tady, tu, tady ta sezóna fakt z jeho strany byla špatná, ale ne to ten taky přišel jenom kvůli tomu, aby si, aby si Barcelona odložila nějaký problémy. To, to nebylo prostě. Stejně jako v případě peníče, něco, po čem by Barcelona prahla tam. Hmm. I, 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 nějaký peníze podle mě pozici neta úplně v pohodě zastane. Hmm. Pokračuj dal, klidně Pojďte další jména, co tam Už, teda, ale Griezmann, Dembele. Dembeleho jsem se tady v posledním podcastu zastával. Je to tak? moje zastávání skončilo. <laughs> to už musí do hajzlu. <laughs> <laughs> jako, už se on zabavíme, jako, už, u, u, už... jako takhle, ve chvíli, kdy já se přestanu zastávat Dembeleho, tak už je to v prdeli. Jo. Mm. To je prostě fakt jako konec, Tak já budu napsat, no? že končí. No napiš mu, ale já jsem mu včera volal on říkal, že to jako chápe. Uh, Kutýňo, tam upřímně jako nevím, tyho. to je jako takový, asi bych mu klidně ještě nechal sezónu, myslím si, že jako letos ho prodáš fakt blbě a pokud nic nepředvedete, tak ho prodáš úplně stejně blbě i příští rok. To si myslím, že ta cena už jako moc dolů jít ani nemůže a ve chvíli, kdyby aspoň trochu hrál dobře, tak si myslím, že to ještě trochu na, nahoru jako u něj může jít. Pak tam zmiňoval, myslím, puže. Mm -hmm. Ten si myslím, že je asi prodatelný dobře. Já osobně nejsem úplně jako velkým jeho fanouškem na druhou stranu, určitě je to hráč s potenciálem, takže tam si jako, tam, tam záleží na tom, tohle je prostě na trenérovi. Jestli, jestli Kumen ho nechce používat, což očividně asi úplně nechce, tak asi, tak asi prodat, protože jinak prostě zabíš toho hráče a zároveň jako by ti nic nepřináší, takže tady z toho pohledu je to prostě o trenérovi, jestli ho chce nebo nechce, což Kumen ho asi nechce, takže, takže, asi, a ten si myslím, že prodejný docela je. No a co, co jsem, koho jsem ještě neřekl? Janič, Braidweight, Griezmann. Šikrste. <laughs> tak Braidweight je legenda, ten tam musí zůstat, že jo? <laughs> Hele, pěnič, jako toho nechápu, to, toho podle mě nechápe ani pěnič, ten přestup, jako. To, myslím si, že to, to, je úplně mimo, podle mě. Uh, takže a ta otázka, jako ten podle mě úplně prodejný není, jo, protože on už je starý a jak tady bylo zmíněno, je prostě pomalej. Uh, jako, jako Nedokáže si představit, kdo by chtěl koupit pjaniče momentálně. Do toho momentálního stylu fotbalu, který se hraje, peníč prostě vůbec nesedí. A ten poslední byl kdo? Griezmann. Jo, Griezmann. No, jako Griezmann. Teďka jsem se právě tady díval na jeho statistiky. Griezmann má za tuhle sezonu 51 zápasů, 20 gólů a 12 asistencí, což jako není... Za mě to je minimum, co by měl mít útočník v Barceloně. Ti do toho skočí. Nadruf... Za tento kalendární rok má 32 zápasů, 15 gólů, 11 asistencí a je u 8 nejproduktivnější hráč na světě. No, a já, jako, já bych ho upřímně asi... Neprodával už jenom kvůli tomu, že momentálně by se podle mě neprodal, tak aby za něj sehnal adekvátní náhradu, kterou prostě Barcelona potřebuje. A Agiero to rozhodně nebude, protože Agiero bude prostě zraněný minimálně nějakou část sezóny, stoprocentně s tím, jak on je zraněný v poslední sezóně, teda v poslední době. Takže asi bych se nebál Griezmann asi, Griezmann asi upřímně nechat. Mm -hmm. Lukáš, jako to vidíš ty s tými hráči, kteří jsou Můžu, pro, kterých by si možno... Můžu jenom prážu, jasný, jasný, Já jasný, jsem se ještě chtěl zeptat Saka, co si myslí ohledně Roberta, protože o, o jeho přestupu se taky dost mluví. Ano, ano. Já jako z pohledu fanouška Barcony, já Roberta prostě nemám rád. Jako jo. Není, to, není to můj oblíbený hráč žádným způsobem. Takže já na něj vždycky nahlížím trošku jako kritičtější, než, než by se asi mělo na druhou stranu je otázka, koho tam chceš jako hrát. Jo? no, jestli, teda, teda zůstane Kumán což z největší pravděpodobností jsme se shodli na tom, že by minimálně dávalo smysl, aby zůstal. Pak podle mě asi nemá smysl, aby tam zůstával Roberto, protože tu, tu jeho pozici v pohodě pokrajou Dest s Mingezou. Jako Roberto tam tím pádem je, je, úplně stejně zbytečný jako, jako Fernandeš jako by tam byl třeba i ten push. Je no to, to samý Aleňa, že jo? Je, za mě je 100% lepší varianta. Je otázka, jestli jako Roberto je třeba jako zkusitelný v záloze. No ale ko, Což on tam místo, jako místo, dřív to, rával. to, jo, to, to, on měl Roberto na tom pravém beku bych si jenom přechodně, že jo. Ale čím dál více tam vrtává, teď do toho přišli ještě zranění, přišli do toho špatný výkony, takže ho fanoušci spíš nemají rádi. Psychické problémy do toho? O no to, to, to pramenilo tady z toho, to, takže... já si myslím, že by mu přestupění prospěl. No přiměři, a, a to je, a to je, to je další, další věc, protože stejně i kdyby šel do té zálohy, kolik, koliká tým on tam bude hrát housle, dejme tomu, že teda by třeba zůstane no, teda, jako přes, přes De Jong, Busquets bude hrát podle mě dál, pak je Busquets De Jong jsou naprosto jasně Jong, před ním, no. Pedri je jasně před ním, možná jako Kutýňo, ještě je Moriba možná, Moriba taky možná ještě před ním určitě aspoň aspoň pro fanoušky, takže to asi stejně prostě spousta hráčů na té soupisce nemá smysl, no. Tady tady s tím, co předvádí. Mm. A... Je to pravda, okay, na okay. druhou stranu potřebuješ nějakou šířku, šířku no, kádru, To, to, jsem že... stál právě začít, že bavíme se o tom, že veľa akože hráčů má odísť. Samozřejmě nie ty jsou predatelní a otázka, že ty hráčov treba aj nahradiť. A bavili jsme se o tom, že prostě šírka kádru a ta kvalita nie je dostačujúca. A hovoríme stále o tom, že Barcelona nemá peniaze. Tak ako tých hráčov nahradiť kvalitatívne, keď proste na to nie sú peniaze. A nehovorím o tom, že prostě takí hráči jako Braidwaite, uh, já nevím Firpo, Umtiti, Neto, oni nepôjdu za velké prachy. Ani ten Coutinho nepôjde za veľké prachy, keby sa strelil. Čiže, Luky, ako to vidíš ty s tými odchodmi, ale i s tými náhradami? Akože, ja vím, že se podpíše Garcia, Depay a Guero zadarmo, ale stále to hmm. nestačí. To, to prostě bude iba akože doplnenie o hráči od a že prostě pri tých finančních problémoch je to no ťažké tých hráčov predať, pretože nie, nie je na náhrady. Hmm, hmm. Ono bude hrozně složitý, koho, koho dokážou prodat. No. A kdo je toho... pro teba predatelný z těchto hráčů, respektive koho by si predal? Já se otevřu tu soupisku, protože se těch jmen tady bylo hrozně... No právě, měc. to se hovorí o nějakých 12, 13 menách, ale ono, jedna věc je no, jich ale... druhá věc je najít náhradu. No a co se týče třeba na náhradního golmana, tak já bych se tam prostě nevím, jak je na tom zase Barsa je tam peňa velmi je šikovný. Tam no, to je v pohodě. Tak v ten moment prostě neto klidně může jít, ať v náhradní golman pro mě není úplně klíčová pozice. Uh, klidně tam může chytat ten peňa. s tím, že tak jen prostě jednička, navíc už je zkušený, víš co, je mu 29, je to prostě zkušený golman, když už tam není potřeba žádná doba hájení, nic chytá skvěle a podle mě neto zbytečně bude mít velký plat, tak je mu 31, ten plat nebude úplně malý, si myslím. A uh, další, kdo se tam řešil, Lenglet, Umtiti. Mm -hmm. No ono právě hrozně záleží jako na té náhradě, že jo. Jako v ideálním případě tam uh, Umtiti Garcia to je Na 99%. No, přijde Garcia, takže pravděpodobně, že by základ byl Araujo Garcia. Je to kvalitativně dobré? Za mě <laughs> to, Co, za mě taky jako ne, no. Ale asi to bude muset stačit. A náhradníci teda Piqué Lenglet. Nebo pikém ingeza. Mm -hmm. Asi pikém ingeza bych se ho spíš. To znamená untitled Let Out, za mě. Takže zatím, když to bude jmenovat, ne to. Ale tě doplním, že i um... teda do rozostavení a 4-3, což je dost podstatné, či buď hrát na 300 pěrou, alebo na 4 no na určitě, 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 určitě 4-3, no. 4-3 jako 100 pro. Mm -hmm. No potom levý back, podle mě Firpo nemůže odejít, pokud nemáš náhradu a jí, nevím já osobně, než kupovat zase nějakého hráče na lavičku, tak bych si tam radši toho Firpa nechal. A já bych jenom upozornil, by že když už Alba nehrál z nějakého důvodu, že tam stejně zkusil kumovat radši Desta než Firpa. Na levého. Mm. Jo, ale to počít takhle. Dobře, nebo takhle, jinak to řeknu. Vybrat si, kdo odejde z dvojce Roberto Firpo. Určitě. Takže v momentě, kdy bude zkoušet desta vlevo, tak ti zase bude chybět pravý bek. Takže tam se řeší príchod Emersona z Betisu, který vlastně bude stát Barsu iba 6 milionů, protože Barsa už vlastní 50% s Betisom na polovicu. Uh -huh. Čiže vlastně za 6 milionů dostane Barsa jedného 105 pravých beků, který je kúpitelný. Čiže tam Barsa může porěšit právě toho Emersona za lacné prachy, který je kvalitativně uh -huh. velmi dobrý, zaujíma se o něho Bayern, alebo i PSG. Uh -huh. Takže já bych to myslel skoro toho Roberta tím pádem, no ale... Jo, určitě by tady to dávalo smysl. Je pravda, s tím Jansenem to je hodně dobrá poznámka, on ostatně v Barceloně už mohl dávno bejt, když jsme u toho, ale furt by to chtělo nikoho na toho levýho beka, i kdyby se... Firpo prostě není dobrá náhra, i kdyby... Jasně, ale otázka je, to ty peníze, Lukáš, ne? Yeah. No, právě, mě jde, mě jde prostě o priority. Jasně, že v ideálním případě bys tam firma neměl, ale v momentě, kdy ti jde o priority a potřebuješ ty peníze investovat jinde, tak to úplně asi nechceš investovat do backupu na levýho backa. Takže já osobně bych asi to investoval jinde. A jestli odejde firpo a bude náhradník, bude tam třeba zaskakovat DEST na levé straně. Uh, nebo zůstane Firpo, to asi pro mě není úplně jako priorita, ale určitě to není post, do kterého bych investoval nějaký velký prachy. Emerson za 6 milionů, OK, ale... Zastaně možná na troch stoperů a... podotýkám, když tam bude Emerson. To asi, asi ne. Tam je lepší varianta Dest. No, já, já osobně bych prostě na, na tři stopery nehrál, takže to já tuhle variantu vůbec neřeším, mm. protože v Barceloně máš momentálně jednoho, jednoho stopera, který ho počítám a toho jsem ještě jako o něm zjistil letos. Mm -hmm. V letošní sezónu, víš? A nepočítám, víš, takže hrát na tři stopery, bys musel tři stopery koupit. je to je za mě prostě mimo. Ok, podělej. no. Potom záloha otázka, koho se ti prostě podaří prodat. Tak ideálně, že jo, je tam Pjanič, je tam ten Mateus Fernandes. Uh, je tam Půš a Půš prostě nehraje pod, uh, pod Kumanem, takže asi teoreticky jakoby taky, ale ono se ti hrozně zužuje. No právě, tam no brutálně. To je, to je právě o tom, že že prostě potom potřebuje... Je, Barca to může koupit 12 hráčů. Služit, teda, tady na tím bych prostě mohl teďka sedět hodinu, potřeboval bych si to asi vypsat jako na papír, že jo. Ale minimálně v té obraně, tak tam mám jako relativně A tak na, na jasný. co potřebujete mm. mít v kádru Matoušu Fernandeše, který ho, OK, no, dělá dělám no tam nějakou stejně nehraje. No jeho ně. Ne. No, no jasně, tak jako on, on s pěničem určitě jako out. To jako určitě, ale potom ten push, asi do no šířky kádru tak bych jasně, si ho jako Moribu, to, to, kádru to, taky. Ne, ne, je nesmysl odstřelit všechny, když ani po záloze se teď se moc nemluví, že by tam měl někdo přijít. Ale hmm. jako paní s, Fernandešem Takže kdyby tady ty odešli, tak samozřejmě potom už by ab, absolutně nedávalo smysl dávat pryč puže, který si myslím bere s menší prachy. Možná i než Fernandek, zároveň je to, je to odchovanec. Jo. A navíc, navíc je mladý šikovnej, no. může prostě do budoucna ještě vyrůst. Jako jeho jeho jméno na se jako minimálně vypadá dobře. Líb než mm -hmm. to peněžovo, no, i když tam bude jo. mít nula zápasů. No jasně. Jo, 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 jo. No potom tam zůstává Pedri, tak ten je jasný, ten samozřejmě musí zůstat. asi Kutýňo, uh, ale hrozně záleží na ceně, no. jako on má brutální plat. A je to poslední rok, ho predáš za, ještě za relativně veda. Relativně. Vůbec. No, já myslím, práci. že jsem mluvil o nějakých 30 snad dokonce milionech za kotý. Což by... No, Tolem to len blázon to za něho 30 milionů. Takže to je ještě hodně. No mně to tak přijde, no. Ne, hmm. já, já souhlasím, ale z, z pohledu... To... Nevím, já... já, a, fff, já, to se na druhou že bojeru třeba koupáš špatně já bych ho třeba za 30 100% neprodával jako příměřiště ale tak ale jako kebe... za víc než 30 to koupí jenom úplně šílenec jako ale naprosto a, no, a ještě no, a vezmeme je je ten plat to je reálně možno 45 milionový výdavok pro Barcelonu každý rok jakože no ok, hmm. uh, kdyby vezmeme, že uh, kdyby ho prodali za 30 plus plat má nějakých 15 alebo kolko tak to je reálně hmm. jakože Barca ušetří na jednom kutyňovi 45 milionů jo, jako pro Barca by bylo super pro prodat ale nemyslím si, že ho někdo koupí s tím platem, který má. A nebo to dopadne tak, že ho někdo kopí, ale mu bude doplácat plat. Mm -hmm. Což je úplný bullshit, to už bych si radši nechal. Mm. Já upřímně si nemyslím, že je prodej Kutína reálný, takže já bych asi pracoval spíš s tou variantou, že tam zůstane a bude se jakoby točit s Pedrím Bude cover za Pedriho No, <laughs> jako by jo, i když to zní úplně debilně, tak jo. <laughs> a já vlastně zase Kuba ukázal, že z toho Kutína nějakým způsobem vyžívat chce, no, než se teda pokusil Kutýně o nějakou kličku a přitom se zranil do konce sezóny. Ale já bych ani neřekl, že by to byl cover. Prostě oni dva, aby se točili. Prostě Pedri, Pedri s Kutýněm a kdo bude mít vždycky lepší formu, tak bude hrát. Takže bude hrát Pedri. Takže Pedri. tak pe pe no, jako a já si myslím, potom... že Kutýně by třeba teď hrál místo no. Pedriho, protože Pedri už to taky ta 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 bylo Kumanovi dost vyčítáno, že ho vyloženě přepálil s tím, jakou porci. Hmm, tak je to mladý dostal. Kurz. No, no a právě a potřebuješ za něj prostě nějakou náhradu. Takže ty v momentě, kdy pošleš Kutýňa pryč, tak potřebuješ top hráče za něj. Takže já, já bych asi do Kutýňa ani nešel. Já bych se asi nechal. A někdy by si mohl na něm zarobit tam... 50 milionů s tím platom a s tím Predajom? Pokud by někdo nabídl 40, tak ho prodám. Určitě. Ale to nikdo prostě neudělá. Takže s tou variantou prostě ani nepracuju. A prodávat to za 20. Je ne, po, podle smysl. mě jako je důležitý se zbavit někoho z trojice Dembele a Griezmann Coutinho. Takže právě pojď. Já s tím souhlasím. Jako za mě určitě Dembele. No. A bohužel. Za, ale, nebo no. takhle, takhle. Bohužel. Určitě. No to hrozně záleží, kolik za ní dostaneš. Tak končí Pokud mu kontrakt. Dembal... Končí mu kontrakt další. No rok. právě, právě. Mu jako končí kontrakt, takže on prakticky musí být jako prodaný. Tam není o čem. On musí být prodaný. Ale on samozřejmě tak podotýkan... nejlepší by bylo speněžit Griezmana, že jo? A nebo vlastně i toho Kutýňa, protože ten má obrovský plat. Takže se v tom teďka zase mo motáže, že kdo nabídne jako částku a je potřeba si to spočítat, kolik má ten hráč plat, koho za ní můžeme přivíst a Jakou částku nám za ní nabízejí? Za mě Kutýňo out. No, za mě Kutýňo je varianta, kterou bych chtěl nejméně z těchto tří aut. Za mě bych preferoval odchod buď Dembeleho nebo Griezmana. Záleží na ceně, ale, ale asi bych preferoval jako nejméně. Ale tři zároveň právě, že by mě to mě zaznavělo. Měl bych, já bych, na bych, bych jel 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 Dembeleho Ale právě, pracoval pracoval, jsi 3 tři. A teď je mojí otázkou, mm -hmm. co, co tam jako v tom případě, toto to, se podle mě víc hodí Dembele než než Griezmann. Než, než jestli, jestli do, do toho 3-5-2, kdybychom se o tom bavili, tak ještě jako OK, mm. tam bych, mm. bych bral, že by si chtěl vyhodit Dembeleho. Já teda nejsem žádný Dembeleho obdivovatel, ale oni podle mě oba dva, jak Dembele, tak Griezmann, když Griezmann teď, jak říkal Volko, on má ty, ty, čísla letos docela dobrý, ale zase se musíme podívat na to, proti jakým soupeřům, jaký, jaký gol, jaký asistence to byly. Ale on furt má hodně zápasů, kdy on nepřede do opravdu vůbec nic, že já ho vidím opravdu až když on je střídaný. A, a to, je naprosto žalostný, jak, jakou porci zápasů to u takovýhle hráče tvoří. To samý Dembele. Oba dva jsou prostě hrozně nekonzistentní, ale jestliže... Ale Dembele nemá ani čísla, to je to podstatné. když aspoň dává gol. Jo, to, to jako nelze popřít samozřejmě, samozřejmě, ale podle mě furt u Dembelého tak nějak cítím v některých těch zápasech aspoň nějaký potenciál, že by tam, u Griezmana nevidím, že by mohl ještě nějak zlepšit. U Dembelého se říkám kolikrát, tyho, jak to, že on tady to nepředvádí furt, když tady to dělá s takovou lehkostí, on třeba i proti tomu, proti tomu nemáte, Dembele zahrál vyloženě dobře, jo? A pokud, ale chtěl jsem jako narazit tady na to hlavně, že když se bavíme o 4-3-3, tam podle mě pro Kutýňa i pro Griezmana je menší smysl než pro Dembeleho. Jo, já právě zase tam je o tom, že pokud neprodáš Dembeleho, tak musíš prodloužit smlouvu. Jo tak? A, nebo takhle. Hmm. Vyhodit Dembeleho, kdo jiný půjde na křílo. Bude se teda počítat s Fatim Strinkem, nebo, nebo jak to? Bude Griezmann na levém krídle, Aguero v útoku a Messi napravo. To bude taková nová ofenzivní trojica. Messi, Aguero, Griezmann. To bude sen. tak jako já hlavně počítám jako s že jo? Takže za mě je ale s Fatem, jsem nepočítal, kámo. On išel na další operaci. Třetí operace. Když počítáš s Fatem, tak si úplně v ale máš akože, tri, vieš, ako, ja, nie, že ja zim nepočítam, ale on má tretiu operáciu kolena. Mm. V 18 rokoch. O sebe. Hm. Mm. s mm. Fatim podľa mě zatiaľ je akože, nie jakože akože podľa mňa akože normálne, no. Ako Nevrám, no, že no, nestíhne úvod aj... sezóny, ale ako, ja, ja, ja nesom veľmi akože, optimistický, co týka Fatihu do ďalšej sezóny. A keď nějaký dátumy a podobné věci nemáme, ale když Borec jde na tretiu operáciu a futbal nehrá rok a pol alebo rok, tak to bude Prusel. No. Hmm. A otázka potom, ale jak to chceš teda poskládat? 3 5 2? Protože ak je... Na... No, asi v tom případě potom musíš jít, ale v tom případě se teda vracíme no, úplně na za začátek a potřebujeme minimálně ne, no, dva nový Já si stopery. myslím, že 3, 5, pokud zůstane se 3-5-2 hrát bude, um... Řekl bych, že celkově to 3-5-2 se poslední dobou i, i jako v jiných týmech využívá a přijde mi u té Barcelony tady s tím, co máš, že to tak nějak i dává smysl, a že není obrana. Jasně, že s tím to na tom to stojí, na tom to padá, ale ve 4-3-3 tam stejně potřebujete stopy, tam aspoň, aspoň jednoho z toho kvalitního stopera, stejně ve 4-3-3 potřebujete. Ideálně oba dva a Um, jasný, že je rozdíl dva nebo tři kvalitní stopeři, to, to bez zesporu, ale zase si umím představit, že kdyby teda ten Araucho se konečně rozehrál a aspoň se pořádně protáhnul, protože on se vyloženě zranil vlastním přičiněním ve třech z těch čtyřech případů, si myslím. Kdyby ještě Piqué tam občas s Lenglem dokázal nějakým způsobem sekundovat, jestli přijde ten Eric Garcia. Jako těch, těch stoperů minimálně, i, i když právě aspoň ty odejde, kvantitativně nebude málo a řekl bych, že ani ta kvalita tam nějaká tragická nebude, aspoň teda papírově. A zase jako... Tak já osobně například o Garcivi jsem absolutně přesvědčený. Já, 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 teda můžmi. taky ne. Já teda taky ne, abych řekl pravdu. Ale tak nějak se s, s, ním počítá. Ne, prostě, kdyby se hrálo 4-3-3, tak stejně Barcelona bude podle mě dostávat hloupý góly kvůli chybám stoperů. Ty, ty, stopeři, ty, no, ty, ty, o, to, ty stopeři tam budou stejný tam to je jenom o tom, jak no. budou vypomáhat prostě ten, ten Busquets de Jong, no, no, no vypomáhat ten nebude. A celkově, to je, celkově to, je, prostě o tom, aby tam nejanči... Radši tam má troch slabších stoperů jako dvou. No lepší samozřejmě není tam mít protože zároveň tím i ten útok, dá se říct, může trpět, ale stejně, říkám, Barcelona v 3-5-2 těch gólů dávala daleko nejvíc té španělské ligy a stejně i proti, proti, PSG, proti Juventus, když se podíváme na, na, XG, tam jako ty, ty šance měla, to by nebylo to prostě o tom, že hrála blbě obrana a automaticky byl v prdeli útok, to, to vůbec ne. Jako, jestli Tři tři slabí stopeři, když vám tam ještě navíc na hřišti chybí jeden útočník, to je blbý. Ale je hodně. zároveň si nemyslím, že by Barcelona tady tu situaci dokázala vyřešit tím, že ty slabí stopeři budou v úvozovkách jenom dva, protože podle mě těch gólů bude dostat úplně stejně. A ono, stejně jakým stylem Barcelona hraje, Barcelona stejně 70% zápasu drží míč spíš jako je nasměrovaná k té bráně soupeře a je to rozestavený takže tam jsou vzadu stopeři dva před nima kousek busket se to tam s nima pinká a i když se hraje 4-3-3, tak prostě ty jsou to wingbeci, ty, ty krajní obránci podle mm -hmm. mě je to, je to celkem jedno, jestli tomu budeme říkat 4-3-3 nebo 3-5-2 stěžení je ale to jakým způsobem budou ty stopeři, který Barcelona bude mít hrát to, to, je, to, je, prostě základ. Protože jsme viděli, že ty šance stejně bude mít, ať tam budou dva nebo tři útočníci a zase jako rád 4-3-3 a říkat, že útok Messi, Messi který na to křídle stejně nebude, tam bude ten Dest. Messi, Messi, Aguero, Griezmann, jestli je to sen, to jako... A to je, to je, to je kvalitní. FIFA to vypadá dobře, no? ale myslím si, že na by to bylo no. zle. Stejně tam úlohu těch křídel budou plnit Alba s Destem, že jo? A teď, když se vám nedej bože, zraní Alba, nebo když Alba bude hrát blbě, a bude tam muset být prostě vlastně někdo jako Firpo, nebo něco takového. a teď ten Dest taky spíš v těch zápasech směrem dopředu předváděl docela slabý výkony, tak najednou tam absolutně nemáte žádnou šířku. Mm. Já souhlasím. Mm. Mě o tom, že jak se bavíme o tom, že Messi chce vyhrát Ligu Majesto, tak jako vyhrát to so stoperskou dvojicou Araujo Garcia a s tretím stoperem Lengletem to bude jakože riadný hukot. To je, to je taky sen. <laughs> Luki, takže klidně se vrátíš k tomu útoku. Mě to zaujíma, že ako půjdeš ďalej. <laughs> Tak jako já prostě jsem co počítal s Fatim, že jo? Aha. To bylo to, od čeho jsem se jako odpichoval. Že, že Messi, Fatim Aguero, prostě levý že Messi Aguero Fati? Jako... Už keď to má při tom Aguerovi, tak klidně ho nějak můžeš načrtnout, no. Už keď ho no, já nevím, co, chcem, co, chtějí dělat s Aguerem, prostě, já jsem ho chtěl nechat si ty ještě rok, protože jste to zasloužil spíš jako za zásluhy a hmm. za to, že ten tým tam dokonale funguje, on ty góly tam prostě dá, ale Borec bude z půl roku zraněný, že jo. Takže nevím, tam podle mě asi, kdyby zůstal jak Aguero, tak Griezmann, tak oni dva se tam třeba můžou točit. Čiže dáte s Aguero nevím, jako mě, že tak... s Kauerom za Griezmana. Spíš stejný případ jako Coutinho pedry Prostě mít tam dvě varianty. neřešil bych, kdo je, kdo je cover, kdo je základ. Prostě kdo bude lepší, tak bude hrát, kdo bude mít lepší formu, ale mít tam dvě varianty, protože ani na jednoho se nemůže spolehnout. A na 99% přijde ještě Depay, co s ním? Ne, ten dostane z rukou Lorda Braithwaite ten zlatý míč. <laughs> ne vem, a bude ne ho zvedat na svou hlavu ne další dvě, tři sezóny. Než půjde nikam. Jako v momentě, kdy prostě chtějí hrát na 3-5-2, tak Depay dává smysl. To je prostě, on do dvoučelných útoků fakt je dobrý a fakt jako bude podle mě. Ok, tak budeme tam mít čtvoricu Aguero, Depay, Messi, Griezmann. To je sen. To je sen. <laughs> Asi jo. OK, velmi zajímavé. Sako, jako to ty vidíš v té další sezóně, respektive s tou zostavou, odchodmi, příchodmi, lebo ještě ni nikto z nás ani nekupil nějakého hráče za nějaké velké prachy. To se samozřejmě může stať, uh, že se prostě bude mít nějakých 60-70 milionů na nákupy. Tak ľudia aj tak to můžeš nějak zainvestovat i někde. Já ah, bych podepsal Haalanda, ale ten by to tam rozběhal. E, jako, to samozřejmě je nereální, jo, ale ty vole, jako to, to, to co si myslím, že by mi stálo péro ještě 14 dní, to je Ale, čestu, ale třeba, páně, třeba, jako, go, Goldman Sachs prostě bude mít, bude to Goldman Sachs Camp Nou a Erling se přejmenuje na Erling Goldman Sachs Haaland a bude do Barcelony. To by bylo dobrý, no, aby ho úplně přejmenoval, by to vůbec a, nevadilo. A a bude Leo Goldman, Goldman, Sachs, Goldman Sachs Messi. Hele, nevím, Haaland by podle mě, Haaland je můj sen, už jenom z toho, z toho důvodu, že Mbappé pravděpodobně půjde do Reálu a jako nedokáže si představit asi jinou dvojici, která by měla nahradit tu dvojici jako mediálně Messi, Ronaldo, než, než Přesně tak, to by byl, to by byl, to by byl hrozný hukot. Na... Ale v tom případě Griezmann out, ne? Hele, klidně. Jako jestli, jestli, jestli si mám vybrat mezi Griezmannem a Haalandem, tak jako vůbec se mě neptej, ani to mě uráží. Že si vůbec já bych, jako ptáš, já nechyt, já nechyt jako... klidně bych vyměnil všechny ty, co jsme tady řekli, Griezmanna, Kutýja, Dembelého, Netta, no. Fernandéše, klidně za Halanda Jako asi tak, jako Haaland je totální magor. Jako když se podíváš na to, jak ten týpek hraje, tak to je úplnej šílenec. A upřednostili jako, by si ho kupou stopera, hej? Hele, asi jo. Když máte Aguera a i Depa, já asi klidně jo. Hele, Depa je, já úplně moc nerozumím tomu, kde jako má hrát Depa, jo. Protože on je schopný zahrát levý křídlo, teoreticky. Takže otázka je, jestli ho tam Kůmen chce hrát. Podle mě to není úplně jeho post, a podle mě ale jeho post rozhodně není jednočlený útok. Musel by hrát ve dvoučleném útoku. 3-5-2, opět se k tomu ale dostáváme. No jasně, a ve chvíli, kdy hraješ 3-5-2 a máš tam Agiera, Griezmana, Messiho a Depaje, tak si nedokáže představit, jak tohle to chceš sformovat. Ještě když tam máš teda Kutínia, potenciálně. Mm. Prostě hraje Messi Nerozumím a ostatní to. se okolo točí. No, ale, ale jakoby, no nevím. Možná, hele, třeba se počítá s tím, že se prodá Griezmann. V tu chvíli už by mi to docela dávalo smysl. I když jako těžko říct, no, jako Depay, o, o by už se spekulovalo minulý rok. Takže ten tam pravděpodobně no, asi počkej, přijde. Já si myslím, že je jako... chce kuman údajně, že jo? Jo, já si myslím, že jo. Tak už jenom to, že jsou to oba nizozemci, by k tomu trochu jako přispívalo, že jo? Ale já nevím, no. Já prostě, můj sen je hálan, to se nestane, ale furt je to můj sen. A jako kdybych měl říct, jinak, kam bych investoval peníze, tak 100% do obrany, jako, 100%, jako, tam prostě, o tom už jsme se bavili, zase je otázka no, jo, protože ono těch, jako, stoperů není úplně, jako, moc, který by hrál nějak, jako, dobře a byli by koupitelný, jo, jako, Rubena Diaše si asi úplně nekoupíš a, jako, nevím, jo, prostě tam zbytek těch hráčů, Za jako... mě jako... jsou len dvě to je Pau Torres z Villarealu, ak se a Žil okay, Kond, okay. a Žil Kond, a Zase otázka, jestli tady tyhle hráči budou schopni hrát v Barceloně, protože je něco jiného hrát v Sevě potenciálně v Realu a hrát v Barceloně. To je vždycky jako risk, asi jako s je... Jasně, asi, asi jo, asi proč je neskusit. Uh, Garcia upřímně, je to oficiální ten přestup? Ještě ne, ale na 99%, prostě už to skoro pojde, aj Gua, jako Guardiola, že prostě podle něho půjde Garcia do Barcelony. Zmluvu nepředložím. to vůbec dostal. nerozumím. Tomu jako vůbec nerozumím ale je, je, to, je to Fajný, jako třeba se chytne, ale to nechápu. Je to, to za, zadarmo. Je zadarmo. <laughs> je to, to je za zadarmo. Tak... I, jako jo, no talent, jako asi, no asi jako jo, asi jako jo. jo. Luky, kdyby si mal jedné je, prachy, je tak si mal jedné, že můžeš koupit jedného hráče, do, jakého postu by si šel, že fakt by si šel do toho Halanda, už když máš Aguera podpísaného, zřejmě ti přijde i Depay, A... že nejlepší lepší jít do toho stopera? je lepší do stopera, ale jestli si mám vybrat, jestli Kondeho nebo Haalanda, okay. tak, tak Háland i když vím, to... Haaland stojí 150, kámo. Se no já vím, a tak ty se mě ptal, jestli bych vzal Haalanda. OK, tak bere nějakého jakože jiného hráča, že máš jednu investici. Tak to 100% stopera. 100%. Pokud, takhle to řeknu. Pokud by byla možnost podepsat Haalanda nějakým způsobem, že by se třeba podep... prodal Griezmann a Coutinho, tak jednoznačně jdu potom a Depa je nepodepisovat. Ale, prostě. je out prostě. ale, ale i marketingově by Depa je strašně no, pomohl No, právě. Ale v momentě, jestli se bavíme, jestli má přijít nějaký záložník nebo nějaký další útočník, tak jednoznačně stoper a ne jeden, ale dva. Mm -hmm. A to jako tam vůbec jako není o čem jako přemýšlet. a za, za, za tím Laporta hubu, protože on stále rozprával, že jeden ne. velký prestup přijde a keď vlastně přijde iba Aguero Depay do ofenzívy, nezatvorí nikomu vlastně hubu, podpíše iba stopera v úvodzovkách, aj keď je to prostě potrebné, ale víme, jaký jsou fanoušikov, jak on prostě tam se reálně v té kampani hovorilo o Haalandovi a podobně. No. Uh, Chápeš, Chápeš, že to byl jako, že neúspěch, uh, že nikoho nepriviedl. Aj keď priviedl, no, jasný, ale nikoho. No. No, hele, to jediný, že by prostě varianta, asi sci-fi trochu, jenom ještě stejně něco otevřu. No, to jsem zvedavý. Asi je to jako varianta jako sci-fi, možná hodně sci-fi, ale zkusím to, počkej. To jsem zvědavý, klidně ty se k tomu nějak mm. vyjadřiš, či stopéry no. je prostě nutný, uh, tak mě už. <laughs> hele, takhle, ta varianta je asi hodně sci-fi, ale kdyby Liverpool poslal to poslední kolo teďka, ano. A tak jediný, kým by mohl fanouškům zavřít hubu, tak je Van Dijk, protože už má smlouvu jenom na dva roky. To, to je, to je podle mě větší sci než Haaland. Jako Van Dijk, podle mě nemá no. proč tam jít. Ale tak já ja si bohužel myslím, že ani Haaland nemá moc proč jít do Barcelony. No vůbec, určitě, určitě nemá tam Haaland. Ale hlavně Dortmund se kvalifikoval do ligy mistrů, prostě no, vlastně. Haaland v letě neprestupí. No. Takže je, je Messi mu, no. By bylo, ale osobně osobně bych jakoby ale neřešil ani Haalanda, ani Fandajka, protože Fandajkovi zase jemu 29 pozranění. A pozranění a já osobně bych si vyhledl dva kvalitní stopery uh, klidně ty toho Paula s Kundem, o kterých jsem mluvil. A, a nebo prostě dva, který budou prostě dohromady za 50 mega. Tak to nebude, to len stojí 1.50. No, tak to bych nebral prostě za 50, protože když jsem ho viděl proti United, tak mě vůbec nepřesvědčil. Ale prostě chtěl bych, aby dobře, do 60 mega, aby byly tyhle dva stopeři do 60 tak to mega. Tak kvalitativně takých dobrých kámo. Ale toho jeden pau, kámo... Jeden pau, to stojí 60. Ono v případě toho pau, to je, to je, to je, až k zase kam to byla, co ona dopracovala, protože ona ho mohla mít zalevno už dva nebo tři roky na zpátek, když on se docela náhodou vyjaral, měl myslím nějaký zranění v obraně a on se tam začal dostávat do toho prvního týmu z Bčka. A vím, že už tenkrát se o něj psalo, i jsem na něj koukal a teď, kdyby měl jít za 60, to je absolutní nesmysl. Kámo, úplný bušit kupovat hráče z La Ligy za 60 milionů je naprostá to, to fakt radši, to fakt radši to toho je... Když, co jsem čet, tak o Garcia taky jsem přesvědčený. Myslím si teda, že Pauta nemůže může být lepší hráč než Garcia, ale zároveň to za 60 to ne v smyslu, to je úplný bullshit. Hele, to bych radši šel, šel bych se podívat do vykašlo, v tom případě pokud tyhle hráči mají 150 50-60, tak bych jako šel no, tak prostě, no, čas, tak prostě 100 okamžitě 100%. bych je vyškrtl a absolutně bych se o ně nezajímal a šel bych se podívat do portugalský, francouzský a Bundesligy a prostě hledal v těchto ligách protože tam seženeš hráče, který jsou kvalitativně srovnatelný, ale za mnohem výhodnější finanční podmínky. Ako za mě Konde Torres 50-50 je 50, určitě, to je minimum prostě. Zvlášť, ako ako dát stis... 100 mega za tyhle dva hráče je podle mě úplný Ale úplněj. Barcelona určitě nebude kupovat, jako vyloženě kupovat, možná koupí ještě někom k tomu Garciovi, ale kupovat dva to ne. Protože si myslím, že takhle to musel by no, prodávat, on, jako ty stopery, ale bych pak No jasně, Barcelona bude chtít už. prodávat. Řekl bych, že stejně právě neprodá to všechno, co by měla prodat. A i potom, když bude prodávat, tak stejně tam je na tom stopiru přetlak. I když by bude ještě, řekněme, umty ty lengle, tak si vemte, že furt vám tam zbývá piké, který mu nějaký minuty prostě dáte, protože je to piké. Když už jste strávili nějakou sezónu tím, že se tam dávali prostor Mingezovi, tak toho taky nebudete chtít automaticky úplně odstřelit. To samé, co jsem říkal, ten Araucho, podle mě tu budoucnost má tady z těch, řekl že má větší budoucnost i než Pautores a Kunde, pokud se dá nějak dohromady, protože ten je, prostě dobrý. Ten první stoper za x let, ze kterého mám opravdu dobrý pocit, co se týče nějakých jeho, jeho parametrů, rychlosti, té fyzické zdatnosti a tak dále. Takže to už jsme prostě, už takhle tam má Barcelona řeknu, kdyby podala toho Untitles s Langem, tam má tři stopery, no, takže Garcia bude čtvrtý. Řekl bych, že i pět stoperů, i kdyby se hrálo 3-5, tak stačí. Stejně, mm. stejně, jim reálně to vytížení potom nedáte. Ale kupoval by si nějakého stopera tím pádom? Když máš fakt jednu investici, kterou můžeš urobiť, kam? Ale tady to je spíš opravdu otázka na Saká na Pražu, protože já ty hráče nasledovaný nemám. Vím akorát právě ze španělské ligy. Bo, tak boter, pojď boter, post, boter, nemusí to být jméno. O se o Kundem. Jo, jo, pokud by tam na tom trhu nikdo byl, jako za, za nějakou rozumnou cenu s rozumnou kvalitou. Ale <laughs> fakt Kunde jo. nebo Torres za 50 milionů, to je, je blbost. Úplný Ale proč to je to nemá kvalitu, alebo to Na kvůli tomu, že nemají kvalitu, nebo kvůli tomu, že to je drahé na Barcelonu? Protože ty anglické týmy prostě za Koundeho 50 zaplatí a to je úplně v pohodě. však to patří k nejlepším stoperům na světě, a, jako francouzské prostě, tak, tak, tak ten To je ten to to by se ještě tak nějak asi obhájit dalo, i když ja, já z ní nějak unešený nejsem. Zase je to prostě stoper, který by tak možná pro fanoušky byl, byl si myslím, zase herně, herně atraktivní, ale já si nemyslím, že stoper, takovejhle stoper by dokázal nějak extra tu obranu vyřešit. Třeba se mýlím, třeba uvidíme příští rok, že právě ten, ten Kunde to najednou pozvedne, jako předtím asi Van Dijk zrovna pozvednul Liverpool na úplně jiný level, že jo. O, ale Fakt jako nejsem přesvědčený ani tady o těch hráčích, o kterých vím, že tu, do, že mají minimálně kvalitu za těch, za těch 50 milionů. Jako fakt je potřeba koukat na situaci, na finanční situaci, v jaký Barcelona je. Věřím tomu, že pro Toles i pro Kundeho by to na, na rozdíl od Halanda byla zajímavá destinace jako, jako Barcelona. Že ty by tam klidně rádi šli. A... Mm, za nějakých, za nějakých, 30, 40 klidně, ale dávat tam za nějakou 50, 60 výkupků nebo kolik oni mají, nebo kolik si řekli za toho Kundeo já už ani nevím. Co fakt by na toho hráče byl, byl od začátku vyvíjený zase obrovský tlak a otázkou je, jestli, jestli by vůbec se, se s tím dokázal vyrovnat, protože mně, mně nepřijde, že kolikrát to je jenom o tom, že ten stoper je špatný, i když jsem říkal, že oni dělali obrovský individuální minely, ale že to je tak nějak nastavený i tím, že třeba takový buskec absolutně není schopný toho hráče zpomalit, že jo, když ho předběhne i rozhočí. Když potom na vás, když potom na vás naběhne i, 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 ně, i nějaký Williams, nej, nej, nejrychlejší hráč ve špinavské lize, tak se OK, to je to i nějaký Williams, který dá gole jednou za uherák, ale jasně, že s ním budete mít problémy, když se proti vám rozeběhne. To je jako, Nevyřeší, nevyřeší nikdo, to podle mě nevyřeší ani Kunde, takže podle mě, podle mě to je potřeba tak nějak celkově zapracovat na té defenzivě, aby tam vypomáhali ty ostatní hráči a že potom ti stopeři by třeba se jevili jinak. Hmm. Tak aby jsme to nějak uzavřeli a můžeme to i ukončit celkovo, Sako, jakoby vyzerala podle těba nějaká ta zostava do další sezóny, rozostaveně s nějakými samozřejmě nákupmi, které jsou ale reálné samozřejmě. Zkus... Sakra, jsi mi odebral do zase, ty vole. No, tak to je jasné, no. To bychom tam všetci dali, no, akože to je. Ja, takže Haaland. 3-5-2, <laughs> za mě pro. pro. Okay. A šel bych, teda, Terštegen samozřejmě, tam se nebavíme. No a teďka stopeři, no. Asi Garcia. Asi Araujo, asi Lenglet. Ty pičo. <laughs> Jako. Jdeme <laughs> vyhrát Ligu mistrů, no a poďal No. No, jako, mě to bolo říct, věř tomu, jako jo, ale... No, tak samozřejmě Dest, ten je jasný. De Jong Busquets. No a teď ty vole, no. Jako 100% Messi. A pak máš na výběr, no. Za mě nahoře Griezmann. No. A asi, asi jako, asi za mě jako Depay. Za mě nahoře zkusit, zkusit Griezmann Depay, když to nebude fungovat, otočit tam Agiera a Vlvo Alba. Kom že Messi seděl? Messi opovedal. Mně přijde, že... To, ty jsi řekl Albu, myslím. Ale teď jsem... Řekl, jo, teď jsem ho řekl. Já jsem Alba totiž... před Já Alba jsem totiž... Nevěděl, jakým... Takže to 3-5-2 prostě to bude, jo, nebo... Yes, yes, yes. No, tak ještě jednou. Terštegen, obrana Garcia, Araujo, Lenglet prava Dest, De Jong, Busquets, Alba, Messi, Podhrod, Hrod, Griezmann, Depay, Lomeno, Aguero. To 4, 1, nazvíme to. No, prakticky. Praža Hrál bych jako kamku prakticky. Mm, chápem. A... Stegen, Štegen, Garcia, Araujo, Posila. Prostě nový stoper za rozumnou cenu. Uh, který bude kvalitní. Nemusí to být nutně, nemusí to být nutně nějaký jako velký jméno za 60, 70 mega, klidně to může být hrát za, za 40, ale myslím si, že se dá najít kvalitní hráč. Uh, potom, uh, jdu teda taky do 3.5.2. Uh, Dest, Busquets, uh, De Jong, Alba, a uh, No a s nima asi ještě Pedri v té záloze. Mm -hmm. A v útoku... može tak. s tím Depayom. No, Messi a, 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 ať se točí prostě Depay a Gero Griezmann, kdo bude mít <laughs> Korotovat tuto trojici je velmi vtipné. <laughs> tak jako Agero stejně bude zraněný, takže ten vždycky tomu bude vždycky trvat, než se vrátí. Takže prakticky budeš točit jako Griezmana s Ale no. ještě tak A tak jsem plnit role, aby zůstal massive cabron. Že tím pádom nevíš, vůbec neostane město pro Dembeleho, Braithwaite a to by bylo vlastně out. Jo. Uh -huh. mě mrzí, ale to uh -huh. si nechám na streamy. Desítku asi nedostane nakonec. No. Asi ne, no. to je smutný příběh. Honza, jako to, to vidíš tak? ty? Já to nechci vymýšlet. Já... Já jsem zoufalý tady z toho, když <laughs> jsme si to řekli, nahlas, jak to vypadá... <laughs> Ať ja veľmi to... dobre to <laughs> Kámo, Messi Griezmann, na gol. Liga mistrů je reálná, Podle mě to vyhrajeme. <laughs> jako kdybych mohl koupit Lingard, tak ho na desítku koupím, ale zase je můžu. A já, já ani nevím, jestli jako preferovat 3-5-2 nebo 4-3-3 nebo 3-4-3. Fakt. Tak ti, já, ja, já ja pomůžu. No, tak... Já dám Garcia, Garcia, Stoper, čiže Konde, Torres, tam je podle mě o jiném ani nemůžeme se bavit. Uh, Araujo, napravo Des, keď dávám na 3 škoda 2 Škoda Emersona, ľavo Alba, stred poľa Busquets, De Jong a Pedri. A v útoku, v ideálnom prípade za mňa asi ostanem pri... Ok, pojďme Messi, Messi Aguero, a rátame s tím, že Aguero bude zdravý. Lebo problém mňa, ak Aguero bude zdravý, tak ty góly dávať bude s Messi. Ale čomu samozrejme až tak nejako neverím, ale... Ak Aguero bude zdravý, tak pre mňa prešti Griezmana určitě. Já, fakt musí Agero přijít, fakt se s ním musí počítat. Tak už na 90% přijde. Jako nemusí se s ním počítat. Ok, tak nepočítaj za tím, tak ho tam mě Ale, ale Tak jako tam zase, de zase wow. jestli, jestli, on na té zopice bude, to je blbo s ním nepočítat, že jo. Ale... No jako bude, no. Reálně, že jo. Dobře. Však ale kukujeme do toku Messi Depay. Aby, to bylo, aby to bylo jednodušší, počítejme s tím, že prostě Garcia a Agiero na 100% přijdou. Ano. Ano. A budu pokračovat v 3-5-2, protože jsme si tak nějak řekli, že asi i Kuman zůstane, když si tady, to, tady, o tom nejsem úplně přesvědčený, ale ať to teda, ať se nějak vymáčknu. Na stoperu Garcia, Araujo, Piké, ale myslím si, že to, to, myslím si, že to zase bude tak jako probíhat všelijak, že pike bude hrát hovno, že pak bude Araujo hrát hovno, nebo bude zraněný. Garcia se ukáže, že opravdu, jak jste o něm mluvili, že bylo ještě dobrý slovo, takže se tam, takže se budou točit nějak s Miguezou. Samozřejmě, jako nějakou posilu bych chtěl, ale říkám, nevím. Jo, dob, dobře, jinak, jinak. Araucho, Piké, lomeno posila <laughs> a Garcia dejme tomu. Dobře. Dest, Busquets de Jong, Alba jsou asi jasný a Edrylomeno Lomeno Coutinho do týtra, zálohy no a, a Messi, Messi Agiero, protože jestli Messi zůstane, tak prostě řekne Kumanovi, že chce hrát s Agierem a je, já, se, já, se, já, se, budu koukat, já se budu koukat na to, jak Agiero nedává góly. Myslíš, že ty mě veríš Aguerovi? Kámo, on bude dávat góly, on jenom bude zraněný. On třeba odehraje třeba 15-20 zápasů, ale ty góly dá. Kámo, Aguero bude A, dávat. Asi go. tak jako krít, No tak no. Pro, proč ho tady kritizujeme, když bude dávat ty góly? Já, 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 nevím. Já, no já, protože jako zase na druhou stranu, Agiero, když se podíváš na jeho staty, tak to jako není úplně jako. Tenhle rok měl 18 zápasů, 4 góly. Já neříkám, já mám Aguero asi nějakou zlaličky. osobní antipatii, protože já si pamatuju samozřejmě ten, ten jeho brutální gol proti... No, jak, jak vyhráli... Jak vyhráli... No, se chtěl říct Queen's no. Jak vyhráli prostě ligu, tak to si, to si pamatuju. Poprvý, to, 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 se mi baví jako první, když se řekne Agero, ale jinak já přísám, co jsem viděl ty zápasy a že jich nebylo málo, tak to byl snad jenom jediný za Argentinu, kdy on dal nějaký gol a jinak mi přišel opravdu příšerný. A teď on ještě... Kámo no, pravidelně dával 20 gólů. Jo, já vím, já, jako, já, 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 ty, ty, jeho čísla vím. A je jeden z nejlepších jako strikerů all time v Premier League, reálně. No, Podle mě. Já si těž myslím. Jo, souhlasím. Prvé peťke. Určitě, no. Akorát už je prostě no. Jako, zanětem jemně. <laughs> no jasný, akorát taky jako, i on měl, on měl prime 4 roky zpátky, 5. Ale, pět. Ale, minul, ale, minulý rok dal veľa gólů. Jo, jako tak on, když nebude bude tak se podle mě odehraje. No, to, to je mě to celkem rozřejmě. jedno, jestli tam bude Griezmann, Depay, Faty, Dembele, nebo i ten Trinkao. Protože jsme viděli, že všichni se do těch šancí dostanou. A záleží jenom na tom, kdo je bude schopný proměnit. A zase věřím tomu s Agierovými mačíslama. Tak za mě to je že, že, ten, že ten bude Měj mít tu efektivitu největší. A právě, že si se, se tady smál, že se udělala v úzovkách výměna Suarez za Agiera. Um, Suarez za tím Zenitem byl už dávno taky a řekl bych, že toho přestup do atletika nějakým způsobem nakopnul. To samé, jestli Aguerovi se vyhnul nějaký další zranění, tak ho může přestup do Barcelony nakopnout, ještě tam bude s tím mesím a řekl bych, že tam ten servis bude mít solidní, takže klidně, klidně může dát těch 25 nebo aspoň 20 Podle mě godinu. u, Agro, u Agro to není o tom, že nakopnout, no ale to je fakt o tých i o těch zraněních. Já Agora fakt verím, podle mě fakt je to nejlepší útočník Premier League v posledních 10 roků. Možná s Kejnom se o to bije, ale Aguero, pro když bude zdravý, tak no to, to, potom, je, akože, potom, garancí, potom ja, není o čem. Potom jako Messi, Aguero jasný tak A říkám, já s nimi počítám, jestli Aguero přijde, že tam bude hrát. A Hele, jinak jedna věc k tomu Suarezovi, tak on má průměrně na minuty, má, měl minulý rok v Barceloně lepší staty než letos v Atletiku. No já jsem, já jsem myslel, myslel právě, že se o tom Suárezu to taky bavit. A, je, já zase nemyslím, že ta, ze začátku tam Suáre samozřejmě to hrál hodně dobře, tam ty zápasy rozhodoval, teď kondal taky dva rozhodující góly, dá se říct. I když ty, ty, ty góly, ale že vem si kolik z těch gólů Atletika dal Suárez, jo, tam zase Atletiko prostě nehraje útočný fotbal, prostě, jo? tam to, je to věc. úplně nemůžeš takhle srovnávat, podle mě. Uh, buďte v klidu, oni koupili hráči za 120 mega, ondo, ale to 7 gólů v lize. Útočníka. Jo, ale zase, co se týče Suarezový hodnocení, to není nic extra a kdyby on dával ty góly v těch předchozích kolech, kdy Atletico ztrácel ten náskok, mohlo být rozhodnout už, čtyři zápasy a teď by Suárez nebyl za a nemusel tam, nemusel tam, brečet. Zase co, což on dělá. Ale to je to je jedno. No, nebudu, je to hezcí, nebudu, nebudu, tady zase rozebírat, rozebírat Suárez. To, tomu Emoce. už jsme si myslím řekli dost minule a zatím si pořád na, na, tom se, na tom se vůbec nic nemění. Ale mě ani nešlo s tím, že bych nesouhlasil s poradeným Suareze, ale nahradit Suárezem nahradit Suáreze Agérem je fakt hnízdo. Ale Agéro jako má fakt asi 5 menší plat. Abo 4x. No jo, ale ale jo. je to vtipné. No ale, jako že jako včera, No, všetko, je, je to vtipné. Jestli, jestli, že vy říkáte, jak je tady Agero dobrý, a jestli, že počítáme i s tím menším platem, a že fakt Suarez byl v pracovně vyhořelý a dělat tam akorát bordel v té kabině. Pro, proč, proč je to, proč je to Ale on byl tak vyhořelý, že měl za dva, za dva tisíce minut měl v Lize uh, 24 kanadských bodů. Za 28 Já neříkám, zápasů, že on by měl, on že, skoro ty, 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 statistiky jako. byly na to, aby se musel vyhazovat. Ale zase to bylo o tom, že on měl, teď bych se nebál možná říct i dvě třetiny zápasů, kdy fakt byl úplně na nebo minimálně po... Za mě Suárez musel od minimálně odejít. To, to jsme to si řekli přesně už minule, že Suárez musel hmm. odejít, od, od od od, od, od protože to, to nebyla věc jenom té jedné sezony, kterou jsem tak kritizoval. To byla věc minimálně dvou let, kdy to fakt bylo vidět, že minimálně suarez potřebuje nějakou konkurenci, ale zase máte tam takhle dalího hráče a dali byste ho na lavičku, teda to nějak nedává smysl. Prostě dva roky Suárez hrál spíš špatně, ve většině zápasů hrál špatně, O tom ten jeho přestup dával smysl. No a jestli, jestliže Aguero se, se v té Barceloně chytí, podle mě to potom bude pro Barcelonu jako dobře, no, ale fakt, jako jak jsem říkal, že nechci říkat tady nějaký to rozestavení, ani to složení kádru vlastně, to je prostě, budete hrát 3-5-2, bude hrát teda Messi s Agierem a budeme rádi, když budou rád Messi s Agierem, protože to bude znamenat, že Messi zůstane a že Agieru nebude zraněný. Tak potom co tam Grisman uh, Griezmann by musel odejít v tom případě, protože ten nějak jako zase bude většinu zápasu teda na lavičce. Možná dostane se tam na nějakých posledních 20 minut. To samý, ani hovor ani o tom, že vlastně aj koncepčně se aj tak Barcelona skoro nikde neposune, protože čo hovoríme aj ty jména, tak jakože prídu dvaja mladší hráči, ale prostě koncepčně sa Barca absolútně tak neposune, takže vieš, hrať útok Aguero Messi v roku 2021, kdy mají obaja po 32 a 34, jak se nemýlím, tak jakože to je těž Pruser. No a do toho má a to je zase tam také oddělení problém. A to ještě tak? po mně chcete, abych počítal s nějakým depajem, to fakt jako... <laughs> No. radši budu, radši budu žít v tom snovém světě, že by mohl přijít hala, než prostě reálně přemýšlet tady o tom, co Kuman nebo jakýkoliv jiný trenér, by to teda asi nebude, jakýkoliv jiný trenér bude dělat s útokem Messi, Griezmann, Agüero, Depay, <laughs> možná ještě fati, fati, Dembele, nebo je co takovýho, nebo Fati Trinko, jako co, co tady s tím to se, to se, nedá nějak rozumět, to tady nevymyslíme prostě, jak to nějak rozumět rozložit. I kdyby se hrálo 4-3-3, kdyby se ve dvou už vůbec, ale ani v tom trojčlením to nedá, nejde. Messi, Aguero na levo Fati, to by šlo. Jo, to, by, bylo, celkem fajn. Snad se ten faty, samozřejmě si myslím, že mu to tady všichni přejeme, aby se ten Fati do dál. Bylo by, to, bylo by to fajn a byl by tam větší prostor pro nějakou rotaci. Já si myslím, že kdyby se hrálo 4-3-3, že by asi dával i větší smysl trochu ten Depay, protože, nebo kdyby se hrálo 3-5-2 a 4-3-3, protože by tím pádem Depay jakoby měl víc prostoru pro to se dostat na hřiště. Ale fakt jako hmm. <laughs> mít tam, mít tam De, jenom mít tam Depay je Griezmana, Messiho a Aguera je do 4-3-3 i do 3-5-2 zbytečný. Pokud, pokud by, jak si říkal, se, se měl hledit na nějakou koncepci a no, i kdyby odešel aspoň ten Dembele, tak stejně tam zabijete třeba Fattyho tím. Mm -hmm. Je to tak? Tak, Luky. Tak jo, mm, došli jsme k tomu, že jsme k ničemu nedošli. A... Klasický. Děkujem klukům, že dorazili a vidíme se zase u dalšího podcastu, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Ahoj. Ahoj.